Jeva, Jeva, Jeva Show! Ahojte, kamoši. Ahojte, kamoši. Vítám vás u naší jubilejní 42. Jeva Show, která na začátku prosince bude tak trošku koncipovaná jako jaká mikolážská show. Dneska máme mikolážskou show, jako je začátkem prosince zvykem. Nemáme ale čerta. Jášku, nemáme ani anděla, ale za to máme neuvěřitelného hosta a to samotného Mikoláše. A nepřichází nikdo jiný, než velkolepý a slovutný, velký sám Mikoláš. Mikoláš Tuček, přátelé, a je tady. Ahoj Mikoláši. <laughs> zdravím, zdravím, čau, výborný úvod. Není vůbec zač, není vůbec zač. Ty si takový úvod zasloužíš. Uh, Mikuláš, Mikuláš, jak často se s tím jako setká? ty to třeba lidi jako pletou jméno? Hele, skoro pořád. Někdo se ujistí, někdo se mě zeptá, jestli slavím teda svátek 6. prosince. A stalo se mi dokonce, že jednou jsem měl i na vysvědčení Mikuláš, takže jako. Na úřední, na úředním uh, lejstru, takhle, takže jsem jsem jako zvyklý, nejsem na to nějak jako extra háklivý. Teda musím říct. Nevadí to, nevadí to. Ne, ne, ne. ne, ne. Ch chápu, ale teďka ještě pro nás jako neznali Mikuláš a Mikuláš má jako svátky v jiný dny? Hele, já nevím, tak ono, ten ten kalendář zase jako tak bohatý není. Takže uh, já, já myslím, že je tam spousta men, který vlastně se slaví jako s někým. Jo? Takže Aha. já mám třeba dceru Rozárku která to slaví na Rozáli, což je prostě nejbližší vlastně, co v tom kalendáři je. Já to slavím na Mikuláše, protože nic teda jako opravdu nic lepšího nebylo. Tam nemám. Ne, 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 ne. A to, takový Petr ten tam má dva dny, dva dny v roce, že jo? Vlastně jako... je, asi prominentní byl. Je to, je to trošku, trošku jsem zklamaný, no. Musím říct, že si jako nezasloužil takovýhle privilegia, ale... Ale taky unesu to, unesu to. Unesu. mi to, mi to zvládá, tak s, s Mikulášem co podělíte. Jo, Uh, když už jsme tak jako u těch, u těch men a 42. 42. je vašou. Uh, no to je neuvěřitelné. 40. Ty jsi vydal knížku teďka. Ty jsi vydal knížku a Japa, japa se ta knížka jmenuje. Uh, knížku, vidíš, můžu, mám ji tady. Pojď, uh, já ti dám můžu, přímo na tebe, tak to jako můžeš můžu jako hezky ukázat. ukázat. Uka. Máme to zrcadlově otočený, ale vy, co to si neumíte číst zrcadlově, tak je tam psaný Mikoláš Tuček 42, dělej, co tě baví. Dělej, se tě baví. Tak tohle, to je teda, musím říct, že to je teda neuvěřitelná klika, že to vyšlo na 42. ten. Já teda ta knížka, samozřejmě já jsem ji rozepsal, nebo takhle, myslel jsem si, že ji dokončím ve chvíli, kdy mi bude 42. Vzhledem k tomu, že mi je 44, tak uh, asi si můžem přiznat, že to termínově úplně neklaplo. Je tam drobné Ale... manku. No, bylo to, bylo to trošku, byl to trošku větší, větší sousto, než jsem i původně čekal. Přestože vlastně třeba těch časáků, Uh, už jsem jako nechal vytisnout hodně a takový to jako flow z Wordu to dostat do PDF, z PDF to dostat do tiskárny a pak to jako teda, uh, pak to jako vydat, tak to jsem zažil jako opravdu hodněkrát, ale tohle bylo teda mnohem větší, než jsem jako vůbec myslel, no. Ale pro tebe tady tohle není až zase úplně nová, nová uh, úloha být spisovatelem. Sice kniha je to asi první, ale tyto no. ty, ty to psaný, ty to psaný uh, projev, to je, to, co děláš, to je ta taková ta tvoje věc, kterou se mimo, mimo jiné, proto taky jsem hmm. tady hovoříme dneska v knihovně, ale ty jsi do mého života, teďka trošku soběcky, pronikl, co by šéfredaktor, nebo dříve ještě redaktor z časopisu Score. Aha. No jasně pro mě si byl vždycky jako ten gigant, taky to, který mu zhlíželi, ta, ta, česká postava, česká postava tady našeho rozvíjícího se gamingu, který v 90. letech začal, začal začínat. Ale to ne, ty nejsi jenom tady toto, ty jsi baseballista, ty jsi uh, analytik fotbalu, tady, no. ty jsi, ty jsi kde celá, teď teda nově i spisovatel. Je to čerstvé, je to čerstvé. Ještě, ještě nejsem ani měsíc spisovatel vlastně, když tak na to tano. Srovnávám se s tím se s tím, je, je, hezké se probouzet jako spisovatel? E, nějak takhle, že, bych, že, by mi to cinklo ráno v hlavě, to se teda neděje. E, ale je fakt, že, je fakt, že jako ten psaný projev mě, mě vždycky strašně bavil a do toho skóre jsem samozřejmě popsal skutečně. Tam myslím, že jsem popsal několik knížek, jenom ne, teda vy, vy vycházeli postupně každý měsíc. Myslím, že jednu, jednu dobu jsem, jsem snad psal asi 30 stránek, to už bylo jako fakt na hlavu do toho, do toho časáku, takže to jako, uh, to už i pak možná ani tu kvalitu jako neudržíš vlastně po každý. Máš Ale rád své staré články? Bavilo, č, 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 uděláš takovou tu věc, že si je třeba jako, uh, že se je třeba někdy otevřeš a podíváš se na nějaké svoje staré články? Hele, mám je tady, ale že bych, se jako, že bych se tím nostalgicky prolistovával. Já si vzpomínám si na ten první, který jsem psal. To je samozřejmě taková jako srdcovka, byl možná druhý, to je jedno, ale byl tak jako první herní to. Byl to návod na Heroes of Might and Magic 3 a byl úplně blbej. <laughs> byl úplně blbej a byl strašně <laughs> napsaný. A e, jenom to dokazuje, že prostě nikdo učený z nebe nespadl. Ale a... začíná takovou kultovkou jako Heroesama trojkou To od tak tam tam už tam už promohlo, co, co už je pak víc? Hele, on, no ono to bylo trošku jako, hele, víš co, vyber si, vy, vyber si něco, čemu aspoň trochu rozumíš. <laughs> a zkus o tom napsat prostě nějakou dvou stránku. no, tak... Euh, pak, pak myslím, že se to, pak myslím, že se to lepšilo a... A myslím, že jsem, člověče, četl, četl nedávno nějaký svoje preview a vlastně jako překvapilo, že jsem byl docela vtipný, Že jako už se takhle vtipnej se jako necítím. Že to bylo fakt... To že, není možný. Že, že mě to teďka pobavilo. <laughs> To, to, ne, to není možné. My zrajeme, my chlapci zrajeme jako víno. Nebo v nám to naše ženy říkají, to nám chudáci mají k jiného říkat, že jo. Dobře. <laughs> co jiného co nám, nám mají říkat? Uh, Skore, ty a Skore, uh, ty si pak dokonce jednu dobu byl i šéfredaktorem Skore. No myslím, že asi čtyři roky, člověče. To je docela dlouhá ten doba být v podstatě tady hmm. v čele takového toho primárního etalonu. Psané zábavy ohledně ohledně her. Napadlo by tě to, když jsi viděl to první skóre to, co vyšlo jako ta jednička s takovým tím rozpixelizovatým obrázkem? Jo, jo, uh, ne. Určitě <laughs> by mě to nenapadlo, ale uh, musím říct, že dneska už to samozřejmě je úplně jinak, jo, ale tak ty si to, ty si to musíš pamatovat, jakože vlastně v jednu chvíli jako psát o hrách prostě do časáku, tak to byl jako, to byl ultimátní sen v podstatě každého chlapce. Takže jsem strašně šťastný, že jsem splněla, to splnil a to skoro je fakt značka, která, jako, která je úplně se mnou zrostla. Myslím, že v té je taková jako, takový easter egg, ještě když rozbalíte, rozbalíte třeba ten, nebo sundáte ten, uh, ten obal. Mm -hmm. a... To nesmíš ukazovat, ať si to lidi koupí. Jo, ale... Sundejte obal a koukněte se. Koukněte se. A... My jsme udělali odkaz, odkaz do četu. Kdybyste chtěli odkaz přímo na tady tuhle knížku, tak bych poprosil moderátory, jestli, by jestli by to tam šupli. Krásně. Nebo když vy si, si napíšete výkřičník host, tak to tam uvidíte, máte tam přímo odkaz na na tu knížku. Je teďka to horké zboží, teďka před Vánocema, takže myslím si, že kdokoliv máte ve svém okolí někoho, komu je tak plus minus od 30 do 40 let, nebo klidně i víc, do 50, hmm. tak myslím, že mu. Chybu s touhle knížkou neuděláte. Uh, Promiň, easter egg, score pod, pod obálku. No, takže tam vlastně, jako jsou tam nějaký logá, to score vlastně jsem chtěl, jako aby byl největší, protože si myslím, že jako píšu tam asi 20, kolik, 23 let v podstatě, jo, je to jako dost neuvěřitelný, takže to je fakt uh, pro mě naprosto, naprosto klíčová značka a ten projekt mám jako strašně rád. A i když už samozřejmě ty doby, jako kdy, kdy ty herní časáky měly to byli na tom pědestálu, tak ty už jsou jako dávno, samozřejmě pasé, tak furt, furt si tam, si tam něco napíšu, většinou teda od knížkách a o komiksech, protože s těma hrama to teďka jako nemám, úplně kdo ví jaký, musím říct, že to fakt jako nestíhám, ale, ale když něco vyjde, co jako bych opravdu chtěl, tak ještě stále jako jako veterán mám to právo si přidrzle to jako uzmout, tak na tohle nešahejte, tohle, tohle budu hrát já. Skore bylo tady uh... Nebylo samo, že? Vyšlo tenkrát Excali Excalibur, byl takový ten prvnější. No, jasně. A, a pak vyšlo skore, a pak tady byla ještě další, další, o, o kterém asi nemůžeme hovořit, protože byla taková vždycky řevnivost. <laughs> Já si myslím, no. že u nás, i jako že teďka to neříkám jako, jako slušnost k hostu, jo, ale i u nás se dost často o, v těch našich 90. letech, co čteš, skore nebo Level? Aha, jo, to jo. bylo jak, jak stínadla se bouří, jako jestli, bo, jestli <laughs> losnu, nebo mažňáka. Jo, jakože člověk musel, člověk musel, mít jako vyhraněný jako názor. To prostě muselo, muselo, takhle tak být. U tebe se samozřejmě to, to se ptá, se, to je celkem jako vození dětí do Číny, hmm. jako ptá se tě, co ty, ale uh, já jsem byl skorista uh, tělem i duší úplně od začátku, co, co to vyšlo. Mám někde svoje staré skore od čísla jedna, jsem hmm. je někde, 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 mám. Je Terefik. pravda, že v nějaké době už jsem to pak opouštěl. Ale ty jsi nebyl jenom ten, kdo je tam psal. Ty jsi dělal kolem toho spoustu zajímavých věcí. A jedna z velmi zajímavých věcí, kterou jsem se o tobě dozvěděl, je ta, že ty zháněl z plný hry. No. Do toho skoro. Takže to, co my, na co my jsme se těšili, to, co my jsme si říkali, a co Aha. tam bude teďka příští měsíc a co tam bude to, tak zatím se jako stál ty. Uh, Tohle je hrozně zajímavá kterou jsem si já nikdy neuměl jako představit, jak se tohle tady tyhle ty věci dělají. Uh, hmm. Pamatuju si, která byla první ta plná hra. Čočem moje nevím, to si to si teda nepamatuju, co to. A, ale a, ale jako vím, vím který byly nejdražší, vím, který byly nejúspěšnější, si myslím, a a se spoustama mám zase jako, jako docela dobrý historky, no. Hele, je to v podstatě, to je prostě, pošleš jako nabídku do té firmy, oni ti řeknou šílnou cifru, ty řekneš, ty jim napíšeš, tyhle to jste se zbláznili, my nejsme prostě, my nejsme Amerika, ale Česká republika. Takže jsem prostě kdy to, tak a Češi, to je jenom malinký tady, to předměstí. No tak, no, tak je, jako, jako jsme tím samozřejmě jako limitovaný, jo, takže těch, těch kódů jsem prostě potřeboval. Tenkrát vlastně ne, tenkrát, ale do jistý míry to vlastně neuvěřitelný. Zpět, když se na to koukám, tak oni byli schopní poslat a teďka opravdu, jestli jsme měli náklad 30 nebo 40 ještě Aha. v tu chvíli, kdy, kdy, už třeba byly ty Steam kódy a byli prostě schopni poslat 30 tisíc Steam kódů takhle jako si <laughs> prostě někam do v podstatě jako v východní Evropy, v tomhle směru trochu to tak můžeme říct, i když samozřejmě jsme střední Evropa, a zaplať mám mu za to. A míříme čím dál víc na, na západ. Ale e, jako zpětně si uvědomuji, že to muselo být pro některý ty manažery americký docela jako punkový vlastně. Takže e, i tím si vlastně jako o to víc si zpětně vážím, že se nám tam podařilo, e, podařilo sehnat opravdu super super. Jaký je takový tvůj fakt hustý skalp? Co byla třeba hra, která ani nebyla tak známá nebo zajímavá mm. jakože obecně, ale byla fakt těžká sehnat? Hele, o, největší skalp je samozřejmě Mafie. To, to jako to, to vůbec nevím, jak se, jak se, nám to povedlo. Bylo to nějaká slabost toho vydavatele, což dělal tenkrát 2K Games už podle mě. Aha. A já jsem nějak psal a posílal jsem jim seznamy, já jsem vždycky se s snažil koupit víc za a proto jakože jako ten, ten, ty peníze pak nevypadaly tak směšný za to, jo. když to bylo, když jsem třeba kupoval pět her, takže jsem se vždycky snažil udělat takový balík a ty vole, tak to už jako kvůli těmhle prachům asi jako stojí za to uzavřít smlouvu. A nějak jsem jim ptal a, a jen tak bokem jsem tam jako zkusil tu mafii, že by to, oni řekli jako, že OK. Ten druhý časopis, jehož jméno nevyslovujeme, tak tak dělal žena všechno Žena a život, proto, přátelé, žena a život. <laughs> tak dělal všechno pro aby to teda jako udělali oni, ale nakonec teda 2 Games jako řekli, hele dobrý, my jsme se domluvili se skore, prostě už to, už to musíme to. A tam skutečně jako to byl třeba 30% nárůst toho prodeje, jako tak to je to je, je naposledy, co si pamatuju, že to mělo takovejhle, takovejhle jako drsný vliv. Já sám si pamatuju, A... když vyšlo z z Mafii. To bylo hrozně velké. My jsme všichni na to hleděli, jak to mohlo být už u časopisu, když to je ještě relativně nová hra. Hmm. To nebylo až tak jako podlouha ta na nánské době. To nebylo, to, to jako ten skalp teda rozhodně se houpá jako docela vysoko u pasu. Uh... no, ještě, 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 teda, jestli můžu ještě to, ještě hodně vysoko mám Deus Ex Human Revolution, to je hra, který úplně uh, jako Deus Ex původní je prostě jedna z mých jako největších srdcovek, ale to, jak vlastně zvládli jako rebrandovat re tu značku, tak to jsem byl úplně nadšený. Ta, ta, dvojka už takový to Mankind Divide, to už mě jako moc nebavilo, ale Human Revolution a to jsem koupil vlastně rok po tom, co to vyšlo. A to jsem fakt jako jenom, to jsem si říkal, hele, ty vole, z Legrace, tam dám cenovku, bylo to jako hodně peněz, ale nebylo to zas úplně nic abnormálního. A oni, jo, OK, tak to, tak to berem v tomhle balíku. A já, ty vole, to jsem fakt jako, to jsem skákal po redakci úplně jak, jak kamzík, uh, protože jsem z toho měl hroznou radost. A pak taky jako rád pospomínám na Planescape Torment, který jsme koupili kestovce. Planescape Torment, to bylo nějaké stovce, to si pamatuju, to bylo no. taky hrozně jakože, to bylo hrozně jako... V... To byla ta divná obalka byl... do stovky, tam bylo jak... Proč to, proč, proč, proč zmiňuješ tu, te, jak to byla krásná kreace a geniální nápad tehdejšího šéf-redaktora. Což jsem byl já teda. A moje, moje idea byla vzít spoustu herních postaviček v nějakých jako pozách prostě to, a jakože herní svět oslavuje z té narozeniny Skore. Dopadlo to, do, dopadlo to úplně tragicky. Za A jsem tomu grafikovi dodal jako úplně šílený podklady, takže ono ani z toho nešlo moc jako vyždímat. A za B jsem ani jeho nechytil teda v jaký formě, jo? že prostě měl nějaký existenciální období takový. Takže z toho vyšla jako obálka 100 a musím říct... Ale nevím, zapsala se umínat... do historie. Ano, bude ze jako nejhnusnější spolehlivě obálka k takhle k číslu, který můžeš udělat. Tak to jako to je achievement unlock z mé strany, gratuluju si. A ale všichni si, si pomaneš... pamatujeme. Všichni si pamatujeme. No, no, no ale tak to je takový to, vypalilo se mi to do mozku a nemůžem se toho zbavit. <laughs> uh, ještě zpět k těm hrám, uh, je nějaká hra, kterou bys ty jako řekl, kterou jsi uh, vsadil na těžkýho koně a prosadil si stop navzdory všem. Takový ten co, kluci věřte mi, tohle bude dobrý. Hele, člověče. Protože to, co jste kamenoval jmenoval, jsi... byly všechno taky sádský na jistotu, že hmm. jo? si, já nevím, jestli, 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 ale já teď nevím, jestli to bylo dobrý, <laughs> jako ty prodeje, jo, protože samozřejmě, jako, chtě nechtě, chceš toho časáku prodat co nejvíc. Jestli a proto ta... se to dělá, buďme upřímní, něco jako obě zadarmo neexistuje. No jasně, no, takže, takže, takže pro nás, pro nás samozřejmě mělo, jako, Museli jsme to počítat potom, nějaký jako ta cena uh, a kolik přinesla, a kolik se toho prodalo. A myslím, že docela fungovala The Guild, což je taková zvláštní uh, Europa 14 The Guild, se to myslím, že jmenovalo celý. Taková jako velmi zvláštní taková obchodní strategie. Uh, německá hra, nebo rakouská, asi nepomou teďka. A oni jsou takový vlastně, oni to nedělají moc sexy, ale, ale občas tam jako vymyslejí strašně moc jako dobrých mechanismů. A tu jsem si teda trošku protlačil jako, jako přes všechny, ale ono uh, do jistý míry, já jsem zase málo kdy měl takový, že bych se podíval na to jako best of hry tři roky zpátky a teď si jako vytipovával, který koupím jako většinou. Uh, to šlo podle toho, kdo se vůbec s náma ochoten jednat a kdo vůbec tenhle cover mounting jako na něj jako přistoupil, protože je strašně moc firm to prostě jako je to vůbec nezajímalo a rozhodně jako říkali, že, že, k žádnému časáku hry prodávat nebudou. A nebo pak třeba jako, jako Ubisoft na konci, tak, tak ten mi posílal polský ceny, že jo, vlastně. Což mm -hmm. vzhledem k tomu, že jsme jako čtvrtinový, třetinový trh, tak, tak, to prostě byl nonsens. No. Takže, takže my jsme museli tak jako z těch, z těch, co vůbec přicházelo v úvahu, jsem pak musel jako vybírat pečlivě to, co ještě bude fungovat, já za to zase vlastně nezaplatím úplně jako nesmysl. Uh, a tak No. Byla to taková jako hezká alchymie. Teďka už, teďka už to je vlastně, uh, teď se s tím strašně špatně pracuje a vlastně i mám teda jako rozpočet, který už ani jako mi Ale nedovoluje. Ne ti to zhážu, takový kudli do za jak jsou třeba volné hry na tom epiku a podobně, ne? Chce. Vůbec, no jasně, no to, tohle, jako, uh, uh, jak se to vůbec hum, Humble Bundle. Mm -hmm to jsou prostě jako věci, kterými které my vlastně nemůžeme konkurovat. Tak teďka snažím jako, snažím se dávat taky věci, které jsou jako, jako zajímavé. No, spíš než, že bych v tuhle chvíli tušil, že tam jako bude nějaká, nějaká superpecka, která by to třeba jako zvedla a tolik. Stalo někdy jako... se někdy, že jsi přišel do redakce a řekl kluci, dneska tenhle měsíc žádná plná hra nebude, Nesenal jsem nic prostě, dneska no... není nic. Ty vole, ale jako pa, měl jsem pár momentů, kdy teda opravdu bylo jako dva dny do, dva dny do tiskárny a mně se fakt jako nedařilo to, takže to, to byly takový to byly těžký momenty no, jinak jsem se snažil jsem se vždycky to mít jako pár měsíců dopředu, ale nevždy se mi to teda dařilo no. Teďka máme, a teďka to je docela, to bych rád rád pozval teda lidi, protože teďka tam je podle mě Shadows Awakening, což je hodně dobrá Diablovka. Není to samozřejmě jako Diablo, ale ale je to, je to jako, jako do cool zase s takovým jako zajímavým twistem, tak to bych jako, to bych myslím, že teďka doporučil. No. Tady tyhle ty, tyhle ty, hry zdarma, uh, To je, ono se to na jednu stranu řekne, ale není to docela jakože jednoduchá věc v době, kdy byli, ještě ten internet nebyl až tak jakože na rozmachu, měli jsme jenom ty svoje CD-romky, DVD-romky, uh, Nešlo to třeba nějak pečovat, jak moc bylo nervozita to, že vy jste dostali nějakou hru a teďka jste ji tam v podstatě nechali vylisovat, jestli to jako bude fungovat, jestli ten master je jako dobrý, nebo jestli to není, nedej bože, třeba z nějakého, teďka to nechci říct, hloupil, ale z nějakého kreklýho zdroje, nebo z nějakého divného jo, zdroje. Jo, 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 no čověče, ale i to, i to se nám stalo teda, i to se nám bohužel stalo. Uh, ale uh, jakože bych se tím frustroval, že to, to oni, já myslím, že v těch lisovnách už tam mají nějaký softy, který jako poznají, že se to jako ne, že mm -hmm. se to nevysype. Jo, takže z tohohle jsem se jako nestresoval, ale, ale nakonec, na, nakonec, se nám stalo, že jsem měl takovýho jedno, občas jednám s firmama a občas jednám s prostředníkama, mm -hmm. který prostě mají kontakty na ty ty, oni to domluví, oni, oni zase třeba domluví pro, nebo tenkrát to bylo, že domluvili pro Česko, uh, nebo Československo, uh, Polsko, Maďarsko a on zase vzal jako nějaký nějaký e, deal takovýhle větší a pak to přeprodal nám. Takže to, to, tohle byl další, takovej, e, další taková možnost, jak se k těm plným hrám dostat. A jednou se mi stalo, že mi opravdu jako poslali e, nějaký kalifornský právník, hele, u vás to byla tady hra vydavatelství toho toho, v žádném případě nevědí, že by, jako, že, by, že by, to prodávali, čili a teďka tam byly ty cifry, jako, na které vyčíslovali to, jako, kolik přišli a to teda jako, to nebylo, to nebylo vtipný. Jo, to, nebylo vtipný. To se člověk musel tak my jsme... zbouzet docela s velkou hlavou tady. Jako. Když to lidle. bylo fakt jako a ještě teda, ještě teda vzhledem tomu, že, jako, že, to, že, že, to, samozřejmě jsou jako moje díly, e, i když to samozřejmě je vydatelství, tak, tak se v jednu chvíli jako teda šéf řekl, že tak, tak pojedeme na půl Mikuláši, no, když se to bude platit, což teda furt bylo úplně strašný, to bylo jako, to bylo fakt strašidelný. E, nicméně e, jako pro nás to skončilo tak, my jsme jako za tu hru zaplatili, ale evidentně jako ten chlapík neměl tu licenci, takže to bylo mm -hmm. jako nepříjemný, ale nakonec, nakonec oni usoudili, že teda musí jako nahánět jeho, což vůbec nevím, jestli se jim povedlo nebo nepovedlo. Dokázalo to třeba pokazit tvoji náklon k této hře? <laughs> o, ne, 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 ne. Ne, to, to byla je dobrá. To byla no, Banner sága, to, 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 je, to, je, jako výborná tahovka. Uh, herní novinář, uh, recenzent, písatel, jak moc si tu hru dokážeš užít sám za sebe? Když se něco takového dělal. Když bys to měl srovnat teď třeba, hmm. když už máš za hmm. se sebou tu, když už máš za sebou nějaký velký zkušenosti, který tady jsi nabral a takový to ze začátku, když jsi jako dostal hru k recenzování. Pamatuješ si svoji první třeba recenzi? Jak moc odpovědně jsi k tomu šel? Hele, asi velmi zodpovědně, ale byla to pravděpodobně nějaká úplná kokotina, protože nic jako, dobrého by tomu, tomu, největšímu elevovi nesvěřili. <laughs> takže, takže nevím, vidíš, to se, to se můžu jako někdy podívat, ale uh, co se týče takového toho, jako že si to užiješ, tak bez sporu si to neužiješ úplně to. Výhoda je, že vlastně máš jako, jsi placený za to, že hraješ, což je skvělý, což jako to je asi také jeden z ultimátních snů, ale, ale pochopitelně u toho děláš nějaký obrázky, furt se, častokrát se musíš soustředit na to, abys dělal ty screenshoty z těch zajímavých těch, takže jako trošku možná ten, to užívání samotný malinko trpí, ale jinak jsem k tomu vždycky přistupoval tak, že prostě chci napsat jako nejlepší článek na světě, no, tak jsem se jako snažil, aby to... Jaký to je recenzovat hru, která je fakt blbá? Je to mnohem lepší, než, než která je jenom trochu dobrá, protože jako uh, já jsem, já, já mám trošku vlastně, trošku mám uh, takový nechci říct averzi, ale trochu odstup od toho herního novináře. Jo? Já, já, vždycky říkám, jako, že to fakt berou v úvozovkách, že novináře mm. berou jako lidi, kteří intenzivně se snaží dopátrat pravdy a častokrát za uh, jako sebepoškození nebo nasazení vlastního života nebo pohodlí nebo, nebo financí tak prostě jde za tou pravdou. Což u těch her, ty vole, jako takhle, takhle, vážný to podle mě není. Čili častokrát jsem jako spíš než, aby, abychom perfektně popsali všechny aspekty té hry, tak jsem vlastně chtěl, aby ty články byly zábavný prostě. A tohle skore v tomhle vždycky myslím, že mělo, mělo tu unikátnost, že... Tak to byly ty 90. leta, který si to lidi fakt mohli dovolit. Pamatuju si tvoje ruce z, z 90. let, Uh, pamatuju si pamatuju si, uh, takovou rozporuplnou osobu, Andrew'a, který, ne, jasně. který jakože uh, jeho, jeho neuvěřitelné přirovnání a tady ty recenze, které v podstatě se ani v pochvělce netušili, si čteš o hře nebo o čem to sakra čteš. No jo, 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 tak to bylo. To by dneska no, si a... už nikdo nemohl si dovolit, něco takového. Hele, já myslím, že tak jako, tam byli výborní autoři, kteří prostě měli, měli, svůj styl a někdy skutečně jako za, zabíhali v té recenze do, jako, do, do míst, kam by asi recencent jako zabíhat, zabíhat neměl, ale, ale, měl to styl a, a, lidi to měli hrozně rádi a tenkrát fakt jako potřeba říct, že tenkrát jako nebyl internet nebo byl někde na vysokých školách, a skutečně ten časopis byla jedna z mála věcí, nebo z mála možností, jak se vůbec o tom, o tom herním světě dozvědět. Takže uh, v tomhle to bylo jako nesmírně privilegovaný uh, o tom takhle jako ano, referovat. A navíc, a to skoro působilo takovým samozřejmě... prémiovým dojmem, jak bylo zatavený, jak se to rozbalilo, teďka to tak jako hezky vonělo, teď to bylo, teď to bylo v takové té vazbě, která byla tlustá. Mm. To jako v... To vypadlo člověk je jako fakt prémiový produkt. Ty jsi mm -hmm. měl něco za to jako na co jsi mohl být hrdý, když šel v tom, když šel někde v té trafice a viděl, co tam postavený. Jaký je to vlastně pocit, když takhle jako jdeš v trafice a postavený skoro? Super, super, mám to rád vždycky, bo jako, i, i, i když vlastně, je to taková profesionální deformace, že jako kontroluješ tohle, že jako kontroluje, je, je skóre je vidět, je, proč ho máte to, proč ho máte tamhle nahoře? Uh, Nechcete hrát někam jinam, <ai> tak tý paní je to úplně jedno, že jo, ta navíc je skore. Uh, takže to čekuju, samozřejmě to čekuju a kontroluju. Kupoval jsi sám pro sebe ženu a život? Uh, ne, vůbec. Já jsem častokrát ne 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 nestíhal, nestíhal číst ani to skore, teda. .Help. Takže uh pokud teda žena život je ten druhý časopis. Ano, Vas, to já jsem to tak jako chtěl říct, protože tady nesmím ano. samozřejmě. Ne, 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 a my to myslím, že asi asi jako nikdy. Ne. Jo, my se bavíme na úrovni. <laughs> Ajajaj, aj. No a mám to. Uh, ale ta řevnivost mezi, mezi konkurencí byla docela dost velká. Já si úplně představu takové ty scény z těch amerických filmů, jak, je, jak jsou ty uh, scény o tom uh, dobývání vesmíru. Jak tam je ta, jak to je někdo tou chodbou a řekne, rusové nás zase předběhli. Tady to je, mají člověka ve vesmíru. A tak, měli jste to taky tak, že prostě najednou někdo přiběhl do redakce a řekl, oni už o tom psali, a my to máme v příští Jo, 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 řešili jsme to samozřejmě. Řešili jsme, uh, jestli, jestli mají exkluzivní recenzi, nebo... Většinou uh, jsme to řešili, když jsme měli mít my exkluzivní recenzi, a oni to měli dřív jako, tak jsme pak řešili jako, jak je to sakra možný, pro boha a v obálky jsme řešili uh, jako spoustu, byla tam, byla to hromná rivalita a skutečně jako jsme šli po sobě i poměrně jako v těch zákulisních jednáních s těma firmama prostě, hele, tohle musíme mít my, tohle. Uh, třeba dáme to pomohlo, vám obálku, třeba tak, právě ta rivalita umí vybíčovat prostě k těm lepším výsledkům, že člověk prostě chce být lepší za každou cenu. No, já si, já si myslím, že jo a, a zároveň myslím, že to i lidi bavilo, že to jako, že to zase tomu dodávalo malinko, nějakou takovou šťávu, kterou třeba vlastně jinak by ty herní časopisy uh, nemuseli mít, takže my jsme to vlastně, myslím, že kluci z Ženy a život míň, <laughs> že ty byli, tak oni jsou takový trošku jako usedlejší, suší bych řekl. <laughs> Ta, takže to možná tolik neprožívali, ale, uh, ale my jsme to vlastně, jako vůbec jsme se tomu nebránili, naopak nám přišlo, že to, že to je fakt jako ještě extra vrstva toho jako našeho časáku. Našeho, vašeho, jejich nečasáku. Tak. Jak jsi to vzal, když v podstatě žena a život v podstatě skončila? Jaký to, jaký to, jaký to, bylo? Bylo to takový to, že well played? Uh... Jako, já zase jako takhle, my jsme, máme velkou rivalitu, ale já zároveň jsem všechny ty kluky, jako, že jsme se potkávali samozřejmě na spoustě akcích, tak je mám jako hodně rád, takže tohle jsem jim jako určitě nepřál. Ano, bylo to takový jako dobrý, tak, tak jsme to vyhráli do jisté míry. Uh, ale, uh, ale, zároveň jsem i jako uvažoval nad tím, že, teda, že mi jako je líto, protože takhle, takhle, to asi jako skončit nemělo. Nakonec to, nakonec to vzali do svých rukou a uh, ten, ten, příběh a i to momentum, který dostali, tak, mm -hmm. tak, tak bylo hodně dobrý. No. Mm -hmm. Ty jsi ne, nezůstal jenom u té psané formě, ale začal docela dost zač ukazovat tvář. Víš, uh, když, jste, když jste začali, dělat, začali dělat já myslím, že máme nějaký záběry z toho, já ještě pustím ten náš, ten náš medailon, co tam pro tebe mám, protože to tam pár tam, pár jich, špatné, špatné čudlik, pár jich, pár ich tam bylo, i z těch našich jako dřívějších, z těch tvých dřívějších záběrů, tady tohle to všichni ukazujou, že seš po každé v jiným tričku, to ještě se, ano, ano. že se k tomu musím vrátit, myslím, že tady, tady to máme. Tady tohle by dí, ještě stará game page a tak, ale volej, volejte řediteli score. Volejte šéf-redaktorovi. Šéf-redaktorovi, ne? promiň, promiň. No, volejte, volejte šéf Jaký to bylo přejít na tu, přejít na tu, s tou tváří ven? Hele, myslím, že to zase tomu časáku pomohlo, že to bylo něco, něco navíc. A myslím, že se nám to dost dělat v tom střeštěném score stylu, který samozřejmě ne každý musí sed, sedět, ale... Uh, ale myslím, že to je prostě je to prostě styl, je to nějaký, nějaký náš trademark, který máme, dělal to trošku bláznivějc a uh, ono to vzniklo malinko jako omylem, no ono to prostě přišel jednou jeden z majitelů a řekl, hele byl jsem v Itálii dělají tam DVDčka koupil jsem si pět italských časopisů herní který tenkrát, uh, tenkrát mimochodem myslím, že třeba Itálie a Francie strašně, já nevím jestli si na to pamatuješ že jednu dobu vycházelo u každého časáku pomalu, kde to jen šlo, DVDčko, filmový DVDčko. Jo, to je pravda. Jo, no, a, ten prostě krát, vlastně ten důl, bylo spousta... těch, věcí. No, vznikaly takový nový prostě a furt vlastně bylo to za, jako, za, kilo třeba, jako vlastně to bylo jako dobrý value, ale vlastně to zničilo uh, trh s DVDčkama, podle mě. Jo, Aha. prostě vůbec to nemělo smysl. Nebo nebyl pak důvod si jít kupovat teda za jako 350 to, to nový, když si věděl, že za tři měsíce to budeš mít u nějakého časáku. Takže tohle se myslím, že stalo v Itálii, ve Francii, kdy vlastně tam opravdu vycházel Assassin's Creed jako rok tom, co, co to vyšlo a těch časopisů vzniklo hned několik. Ale on tam uviděl právě jako to DVDčko a na tom nějaký redakční obsah. Takže vlastně jsme to dostali trochu jako zadání. Já to i v té knížce to popisuju, jak jsme dělali, dělali ten, první, uh, ten první díl, to bylo v nějaký produkci takový, fakt nevím, jako fakt jsem si říkal, že tam buď to točej snav movies, nebo, anebo nějakou tvrdou erotiku teda. Jakože opravdu divný studio, divný lidi takový jako... <laughs> tak, takže tam jsme se jako s ním moc jako nerozuměli a pak jsme to začali natáčet vlastně na nějakou hentku takovou, uh, dneska už bychom to dělali na mobil v podstatě, jo, ale, ale tenkrát ještě to bylo jako složitější trochu. Zvuk byl strašný, ale nějak jsme to dělali a mělo to, mělo to zase to, no, mělo to zase nějakou, zase to byla další vrstva, proto skóre další bonus a, a mělo to docela styl, no. no a ty se stal tváří, najednou prostě ty bezejmení písat... nebo beztvářní ano, písatelé dostali prostě uh, tvář a to byl ty. A ty jsi to je pravda, no. Jaký byl ten přerod, když ti třeba ti lidi začali poznávat? Protože dřív, když jsi psal, tak tě znali tvůj jo. to, co děláš, a tak, ale neviděli, jak vypadáš až tak moc. Mm. Ale tady začal být už takový, že tě začali poznávat vaši čtenáři. No, to jo. Týhle tý, tý, ale zase, že by mě poznávali na ulici, to ještě ne. To přišlo pak až teda jako s replayem vlastně. Toto skore teda takový výtlak neměl. Pokud jsme samozřejmě nebyli na herní akci, jako, tak to je trošku něco jiného, že jo? Tam se to očekává, že, uh, že tě poznají. Ale, ale, že bych jako zažíval nějakou jako návaly slávy, tenkrát to, to se rozhodně se score life, nebo. No, já, se, si po, já, si pamatuju tebe jednu na Invexu. Já jsem, jak tam, jak tam stojíš na... Stojíš na co to bylo, nějaký kamion, nebo co to sakra bylo, a rozhazuješ tam CDčka do DAVu, jako. Mm -hmm. to, to už větší jako roková, roková hvězda, to už si neumím <laughs> představit, jo. Je to možné, je to možné. Uh, my jsme tak to, počkej, to muselo být úplně, to muselo být 2000, 2001, nebo No jasně, že jo, jasně, že jo. Já mám pocit, že pak už, pak už ne, nebyly moc ty, ty... Uh, a Da, ty, da, no, da vyšíleli, da vyšíleli jo, to. jo, jo, to jsme, to jsme tam, tam jsme, tam jsme dělali dobrý show, no. To bylo super, to byly vlastně jedny z prvních takhle jako akcí, kdy jsme se zase mohli s těma lidma potkat naživo a to bylo, to bylo jako fantazie. A tam to, tam, to, tam, to, tam to vřelo. A když to jako můžeš může srovnat, srovnat, nesrovnatelný, protože ty jsi tam všude byl, všechno znáš, když bys srovnal jako ten, náš, ten náš Invex a tady takovou tu jako krásnou atmosféru a třeba tu E3, E, E3 je úplně jiná, protože tam, je, tam se v podstatě strašně málo dostaneš jako jen tak jako z ulice. Jo? Oni tam samozřejmě prodávají nějaké lístky, ale tady to jako fanouškovství, to asi tomu by se spíš blížil ten Gamescom, který je v podstatě, je spousta hal jako otevřených úplně všem. Mm -hmm. Takže to si, uh, ten má k tomu blíž a já jsem se snažil teda Gamescomu vždycky jako trošku vyhejbat, protože uh, <laughs> za A uh, za A nebyl pro nás tak důležitý. A nebyl pro nás důležitý proto, protože E3 je vlastně před, před prázdninama. A my jsme, a prázdniny jsou samozřejmě trošku jako v okurkový období, ať, jako, ať už Jasně. jsou to, jsou to hry nebo cokoliv jiného. Čili my jsme vlastně na, na té E3 nabrali strašně moc jako materiálů, rozhovorů, preview, který jsme pak používali přes ty prázdniny, ať už to bylo v podstatě ve score nebo, nebo v replay. Jo, takže proto ta E-3 byla úplně klíčová. A ten Gamescom už v podstatě, jak to byl ten konec srpna, tak to už jsou většinou jako doba, kdy uh, vychází, už ty hry začínají vycházet, ty, ty jako tříáčkový. Jo. Čili už to jako tolik toho materiálu nepotřebuješ. Navíc ma, ne, jako málo kdy tam bylo něco razantně jiného než na té E3. Mm -hmm. A proto vlastně jsem teda tu ten Gamescom častokrát nezažíval. Jestli tam byla taková jako atmosféra, to právě si jako netroufám tvrdit, ale myslím, myslím, že nemohla, protože ten Invex byl prostě, to bylo přesně ještě, ještě v době, kdy o těch hrách opravdu měl člověk jako strašně vlastně omezený možnosti. Dneska na dva kliky a máš... Dneska, dneska máš musím, všechno, že je tady hlubnout, to dneska, jsou, dneska jsou teasery o teaserech. Udělají no. teaser, že bude teaser, aby jsme věděli, co se kdy dozvíme. Ale uh, tenkrát ještě v takových těch dobách, kdy ten internet nebyl úplně rozšířený, ale už byla ta E3, Uh, vy jste byli jediný zdroj informací, tam se tenkrát dozvěděli, co vlastně vyjde, co bude, jak bude. No, Já si no pamatuju, že mi kdo si říkal, že se tenkrát ještě ani nedali třeba poslat fotky, jakože obrázky normálně jako internetem, tak jsem musela, musel, se čekal, až se to doveze normálně, lidi to vozili na, na, na disketách, nebo... No to nebo, je naše, to je naše historka, no, to je naše skorácká historka, když tam jezdil... k originálnímu zdroji, říkej. No, je, když tam jel Honza Bílek, to mohlo být 2000 možná 2001, jeden z těch dvou let. A, a opravdu jsme jako, jsme ho rov, rovnou z letiště vezli prostě do redakce, tam jsme to okamžitě začali kopírovat a začali to zpracovávat, protože to nepos... ale já si myslím takhle, já si myslím, že to jako šlo poslat, Uh, jenom to nějak nezvlád. Aha. <laughs> Takže jako, že to, nebyl, to byl 2000 už ten internet vlastně Takže jako nebyl zaostalost až... toho jako technologie, ale pojďme <laughs> dál. <laughs> Byla to výlčoková nepružnost, ale, ale na druhou stranu tenkrát opravdu hele, uh, my jsme byli v těch nejzoufalějších motorestech, jo, to nebylo. Párkrát se nám to stalo, že nás teda pozvala nějaká firma a pak jsme, pak jsme jako mě byli v dobrém hotelu, jo, taky těch historik zrovna tady z toho, z těch e a to je tam, tam je v těch knížce dost, ale takže jsme byli, jsme prostě na motorestu, kde tenkrát jako ty wi fi fungovaly zoufalé, a bylo to častokrát jako hodně bolestivý. A samozřejmě dneska, v Americe nevím teďka, ale prostě po Evropě si zapneš roaming a pošleš si to přes, přes svůj mobilní tarif a je to úplně jedno. Aha. Tak to tenkrát, jako tenkrát si zapnout mobilní uh, roaming v, v Americe znamenalo, že ta faktura za telefon pak bude možná vyšší než za letenku, jako, no, jako to si jako nechtěl. A jed, do, jed do Los Angeles na E3 je taková jako pro nás venko, z, z venkovního světa jako prestižní věc. Jak moc to bylo prestižní právě v té uh, redakci? Tak ty pojedeš ty ne a ty zůstaneš doma, nebo to bylo za trest, nebo to bylo za to, že jsi byl nejlepší? Jak, jak to tak bylo, to přidělování tady téhle práce? Hele, no, k, paradoxně byli jako kluci, který, kterým se tam jako nechtělo, což já jsem jako nikdy absolutně nechápal. A pro mě to bylo, pro mě to byla nejenom jako, jako úžasná, úžasných pár dní, kdy prostě se dozvíš jako a vyzkoušíš si hry, který si někdo nikdo nevyzkouší, ale zároveň prostě si byl v Americe, bylo to něco úplně jiného. My jsme pak většinou jsme se snažili ještě to nějak jako buď to předtím nebo potom tam udělat nějaký výlet, takže uh, já jsem se vždycky spal, kam to šlo, když jsem byl šéf tak to bylo jednoduchý, jsem nominoval sám sebe prostě. Jsem tam měl někdo ještě se mnou, ale ale většinou jsme ten budget měli dost osekaný. a potom jsme dost cynicky využívali toho, že vlastně jako to spojení s Core Replay byla byla nesmírně dobrá kombinace v pokrytí tady těch věcí, takže ty firmy hmm. nám sem tam jako s něčím píchly, no. I jako s letenkou třeba nebo s ubytováním a zase to šlo, protože myslím, že od nějakých, já nevím, 2010 třeba už to zase vydavatelství nem, jako nemělo řekl, nakolik na kolik to vyšlo, no, vyšlo to třeba na, nevím, na 100 tisíc ten výlet, tak to myslí, už zase nebyl jako, jo, nebyl to výdaj, který jen tak jako, jo, to je super. Myslíš, že ta, ta éra čtyři. pomalu končí, tady tady e a tady tohle že je to pro No jsme... bez sporu, já myslím, že jako bez končí a myslím, že to jako eskaloval to samozřejmě covid, no, který vlastně jako nakonec i těm firmám ukázal, že hele, my asi ty svoje věci dokážeme odkomunikovat vlastně jako stejně nejli dokonce lépe než, než tam, no, kde za to pochopitelně platí strašný prachy. No. Takže říkáš, z říkáš, pohledu, říkáš to, krána... uh, asi ze slzou v oku, co? Dost, no, dost. Ale tak jako já už hele, jako teďka, ani, teďka ani nemám projekt, kvůli kterému bych tam jako, jako jezdil. To mě to fakt dávalo smysl, když jsme tam udělali jako dva díly replay, pak jsme další replay udělali ještě někde v Bostonu nebo v, ve Washingtonu jsme dělali nějaký Division speciál, v New Orleans jsme dělali Mafia 3 speciál, v Bostonu jsme dělali Fallout speciál. Hmm. Takže z tohohle pohledu, uh, to bylo prostě, pokryl, pokryl se replay, měli jsme skvělý materiál. V Chicago Watch Dogs, před, když jsme srovnávali ty vlastně lokality uh, ze hry a jak to tam vypadá. A zároveň se, jako se pokryl to score, takže v tomhle jsem byl takový trošku jako privilegovaná osoba, která by tam vlastně měla jet, no. Jo. Chápu. Jsem Takže tady takové tanečky s těma vývojářema a s těma marketerama uh, jsou nějací, který máš fakt rád, který víš, že prostě s něma to bude bez hledu na hry, jo? Že třeba tady tyhle ty, s těma fakt to bude zaručeně, že to bude super? Uh, jako myslíš, co se týče her? Co se týče jako vás, že, že ty jako rovináři, super, jak se o vás postarají, super. jako udělají, jako Jakže jak, tohle to je záruka, tam jedu rád. Bez ohledu no... na tu hru. Hele, takhle. V podstatě každou E3 jsme, začínali, jsme končili tím, že jsme ve čtvrtek večer odpoledne, já myslím, že, byli, že to bylo vždycky to bylo úterý, středa, čtvrtek, v pondělí byly ty tiskovky Microsoftu a to. Aha. A častokrát ještě v neděli byla třeba Bethesda poslední leta, jo, protože se to samozřejmě nevešlo jako do tohoto, Ale Uh, pravidelně ten čtvrtek odpoledne, když jsme měli hotovo, tak jsme chodili na Živěc, což je polské pivo do stánku uh, CD projektu. A to byla vždycky taková vlastně jako naše tečka. I tak, jako protože já se s nima znám opravdu uh, ještě z dob, kdy vůbec, uh, kdy vůbec to nevypadalo, že budou jako takhle, takhle super úspěšný. A i, i, na to vzpomínám, taky to je v té knížce, no, kdy vlastně oni mi říkali, podle mě, v roce 2005, jako Mikolas, my jednou uděláme nejlepší RPG na světě. A já, no jasný, no ne, to víš, ty to jako ne, kluci, to určitě zvládnete. No a jako podle mě to tím byčném trojkou vlastně dokázali. Jako, určitě, podle mě to je to, to, jako to, fantastická to hra, dokonalá a a, a, a a i proto si jako, s, s, tím, s tím a teda mám jako speciální vztah. Což no. na něj jako kdyby tak zpětně hrdej, takový to jako že to tyhle ti kluci dokáže, že máš spojený ty tváře. Pro nás je to, my si spustíme hru a my tam máme to CD projekt uvádí a tady mm -hmm, tohleto. Mm. A to je všechno, co nám to projde. A ty, když to jako máš před sebou ty hry, tady těchhle těch konkrétních lidí, máš tam třeba ten rukopis těch lidí v tom jako spjatej? Hele, rukopis, takhle bych to asi nedokázal říct, protože ty, ty hry už jsou úplně, uh, to je tak ohromný monstrum, jako já nevím, kolik dělá 2000 lidí už na těch assassinech, prostě to je, to je jako brutální. A myslím, že i i díky tomu možná některý takový jako ty designéři, vizionáři to nemají jako úplně jednoduchý v té době. Ale zase si můžou dělat jako menší hry a protože už mají engine, který vlastně to dokážou zvládnout i bez toho, aniž, aniž by měli tým programátorů. To je jako zase druhá výhoda, jo. Ale, uh, ale u toho CD Projektu je to fakt takový to, no, je to takový, jako fakt vlastně, vlastně, jako jsem s ním prošel, jako psa, psali jsme se vždycky mezi tím, mm -hmm. ne jako jednou týdně, ale prostě párkrát do roka jsme se vždycky napsali, jako co se děje. A, uh, takže to je pro mě speciální. A teďka musím, že jsem si teda strašně oblíbil uh, 11 Bit Studios, který dělali třeba This War of Mine. Mm -hmm. A když jsem na to smoderoval, byl nádherný moment, když jsem moderoval uh, tu českou herní vývojářskou konferenci. Tak tam uh, velmi správně tam pozvali spoustu, jako vlastně zadarmo tam pozvali spoustu, jako ukrajinských vývojářů, který uh, tady třeba žijou, uh, nebo sem utekli a teďka tady jako schální práci, tak prostě aby, aby se mohli skontaktovat a vlastně jako nějak se jako uchytit. A Eleven by Studios udělali vlastně hned podle mě, nevím, ze začátku té války, že prostě teďka prodáváme This War of, uh, of minds a všechno, co vyděláme, tak prostě pošleme na Ukrajinu. A když se tam vlastně zvedl jeden z těch jako ukrajinských vývářů a, a, tomu Pavlovi, který to tam jako vlastně prezentoval, tak už jako s odstupem, že jo. A jako poděkoval mu za tu ukrajinskou stranu, e, že teda jim to jako strašně, strašně pomohlo a strašně jako e, mají radost, že, to, že, vlastně s tom nej, jako nejsou sami. Tak to byl fakt, to byl fakt jako, to byl možná jeden z nejsilnějších momentů, co jsem vůbec jako, co jsem vůbec zažil takhle no. Jasně. Takže 11 bit no. Takže zatím Poždem. prostě ty lidi, když máš jako to spojený, s těma tvářima, s těma, tak to dává najednou, najednou jako, jako větší smysl. Uh, mm -hmm. Ty jsi někdy tak trochu privilegovaný v tom, že máš informace daleko dřív, daleko lepší, daleko to, a najednou ti řeknu, ale tomuhle nesmíte nikomu říct. Tady Nechce je teďka rozbíc. to NDA, teďka NDA nic. Kdy je to nejvíc pálilo? Kdy jsi měl prostě tu informaci, co všichni chtěli vědět, ale ty jsi prostě to měl nejhorší, to, pokud teda už je to samozřejmě, že se o tom může mluvit. Ježíš, to nevím, člověče. Nevím, ne, ne, bohužel ti neřeknu jako případ, ale, ale samozřejmě jako občas jsem měl informaci, že jsem si říkal, ty vole, kdybych tak chtěl budovat svoji Twitterovou kariéru, tak tohle by mi zesporu jako dost pomohlo. Protože ale To jsou tě, ty, jako... pro nás takové ty tajemné věci. A nyní vývojáři měli za zavřenými dveřmi možnost hodinu si to zahrát. No, no, no. Jako mnoho, jo, jsou to, jsou to, jako, jsou to byl, je, jak se říkal, no, bylo to, bylo to privilegovaný a a dost jsem si to užíval, no, ale prostě NDAčko je NDAčko, no. Tak. <laughs> To prostě ani, ani jako vlastně nechceš, mě, mě třeba strašně, strašně mi mrzí teďka ty líky, co má jako GTAčko a to a samozřejmě vím, že už to je jako velká tlustá firma, ale, ale, myslím, že každý ten, každej jako tenhle kreativec, ať už dělá cokoliv, tak by měl mít možnost prostě si tu, tu, svoji, to svoje dílo odprezentovat podle toho, jak chce on. A ne, že mu to někde vyluxuje nějaký jako raw videa tady jako ještě z nějaký bety a pustí to na internet, no, takže v tomhle teda, v tomhle jsem vždycky, kopal jako za ty výváře teda. Já tam mám, už asi nám furt na stůl chodí stejný dotaz dokola, protože my jsme tady měli asi před třema jevama, jsme tady měli metlu a ten o tobě prohlásil, že ty jsi jediný Čech, kdo má kompletně otevřenou týmovou knihovnu. A to je něco, co se jako zarezenoval a furt to tady šumí, jak vzdálený vítr. A už jsem to ptal asi 15 lidí. A jo. teďka jde o to, jestli jako o tom můžeš mluvit a není to pod NDA, jestli to je pravda nebo není, protože jinak jim asi jim praskne cévka v mozku tady všem, protože všichni to vědí. No tak já, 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 můžu říct, že to, že to, je, pravda a teď asi praskla ta v mozku. A, je to, a teď praskla cévka. <laughs> je to, ne, je to skutečně odporné a to platí to i na ty jako velké tlusté edice jako, s, tím, s těma dodatečnýma těma. Ne, je tam pár, pár her, které tam jako nejsou, ale, nebo u kterých to nějak jako nejde aktivovat ale je to, je to a jako ty jedna, jsou asi čtyři. jedna ze sta, podle mě. Z, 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 zajímalo by mě vlastně, jaký to je to. Pravděpodobně ten výboráž... Jaký to je kupovací hry? Vetaneč peněženku a zaplatíš. <laughs> jo, jo. <laughs> Takový Hele, to je, no, víš, můžeš třeba, když vyjdou třeba dvě z tři stejně, tak si musíš vybrat, kterou chceš, jako. A čověče, pak čteme, nechci... pak čteme vás a podle toho se rozhodneme. Čověče, čověče, nevím, no, když jsem naposledy to. Tak já, já vlastně jako, jako ty, ty velké hry prostě Uh, ať, už to je, ať už to jako na PlayStation, který taky, když jako něco jo chci, tak, tak si o to jako, tak mi to ještě kluci, přestože už vlastně v tom herním biznesu zdaleka nef nefiguruju tolik, tak mi to jako pošlou. Uh, to PC je s tím Steamem dost jako pokrytý, pravděpodobně něco udíká na Epiku, ale jako netrápí mě to, protože nestíhám. Nevadí, jako nevadí. No, ale uh, i vzhledem k tomu, i, i, k těm předešlým projektům, jako byly aplikace nebo, nebo rychlý palce, tak jsem si hodně oblíbil teda mobilní hraní a zase jako tak utrácím tam, no. Aspoň někde prostě. Tak, je to v pořádku. No. Tu kanci kupuje hry za 1,33 euro. Čověče, Candy, vidíš... Candy Crush Saga tak. Uh, tak tam tam bych si spíš dokupoval něco, to jsou to. Ne, teďka hraju, já nevím, já nevím, z, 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 zkoušel jsi už Marvel Snap na mobilu, neskoušel? Já na mobilu vůbec nehraju, jakože, jakože vůbec, jo. jo, protože teďka co se týče mě, uh, jak se teďka začíná trošku tým, tý streamerské té, tak já v podstatě si ani tak jako nehraju hry, jakože jako nekomerčně. Jako, jako, no jasně. No, jo, no, no, že no, rozumím, člověk jako no. si hraje hry, aby si odpočinul, tak to jako já ani ne, jo? Jdeme na, na procházku do přírody nebo něco nebo čtu knížku nebo něco takového. Dobře děláš, to děláš dobře samozřejmě, ale, uh, ale jako rozumím tomu. No, rozumím tomu, že pak. Uh, já mám pocit, že i jsem to teďka. A teď nevím, jestli to bylo s Flyganem nebo s Mazem, že jsme vlastně jako řešili, že, že můžu sehnat mu nějaký jako přístup dopředu. Mm -hmm. A on vlastně říkal: Hele, já to jako budu hrát až na streamu. Až to budu moc hrát na streamu, tak prostě pro mě to to, takže jako vlastně ani nechtěli to, no. No, ta, tak to, tak to Ani... my máme. Tak to no, my máme. No, já, to, já tomu rozumím, no, naprosto. Takže, uh, takže pravda, uh, pravda se týmovou knihovnou, to jako je, děcka, tak tady to máte, už to, máte to přímo potvrzený. Já nevím, Sorry, a co. No. já když jsem říkal, že ty budeš hostem a že mi posílají jakože dotazy na tebe, tak to byl prostě dotaz, který tam byl furt. Jako, <laughs> jako vždycky. Tak omlouvám se za prasklé cévky, no, ale jako ne, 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 nějak to ani, jako, ani toho nestíhám využívat, bohužel, což je vlastně trošku škoda. A možná to je zase ten důvod, proč mi to třeba nechali. Já nevím, jestli jako je upřímně, je fakt, že jsem neslyšel o jako redakcích, který by to měli. My jsme neslyšeli vůbec to... ani v Čechách, kdo by to měl, kromě tebe. No. Ani, ani, ani nevím, jestli to jako vlastně jako je běžný venku. Já, bez zesporu je to z té doby, kdy jsem vlastně ve Valve byl, asi na recenzovat. Tam si to bylo preview uh, Left for Dead Aha. a s Dagem Lombardem, což byl tenkrát marketingový ředitel. Tak jsme se mnohokrát jako pak potkávali na těch akcích a jako, jako věděli jsme o sobě, jaký jsme se sem, sem tam psali, tak už ani nevím, jestli tam děláš. A, ale tak tam mi to někde asi tenkrát aktivovali a. Jako a nezlobím to, se. No. A je to, a je to. Nezlobím se. Je, je, to, je to v pořádku, je to v pořádku. Uh tak děcka už to vědějí, tady co se ptali všichni. A ještě tam pro... rezonovala druhá otázka, kterou se všichni furt ptají, protože ty jsi velice známý svou vášní a láskou pro fotbal. Ano, ano. A strašně moc lidí se ptalo na tebe, a já teďka, tady v tomhle tom se teďka zeptá se někdo, kdo je na to relativní like, ale jo. hrozně moc lidí to zajímalo. Co říkáš na mistrovství světa ve fotbale v Kataru? Já teďka funguji no. jenom jako, že ozvě na těch otázek. Jo, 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 jo. Hele, uh, f, myslím, že tam jako nemělo být. Myslím, že je naprosto jasný, jak se tam dostalo. Je to prostě, jsou to enormní úplatky, které tenkrát ještě ve Fifě fungovaly. Možná fungují do teď, to zase jako nechci, uh, nechci tvrdit, že to je... že to je furt takhle prohnilý, čet jsem spoustu jako, od, jako dost renomovaných lidí, kteří říkají, že se to jako mění mnohem k lep, jako k lepšímu. Ale ale byly, bylo jasný že Rusko Katar prostě byly dvě dva šampionáty, které proběhly díky úplatkům. Mm -hmm. Je to jako jedno, je, jednoznačný uh, mrzí mě tam ta rovina, že, že, že to nemá ten nějaký ten roz, jako potenciál rozvoje fotbalu, protože v Kataru je prostě 2 miliony lidí, tam 300 tisíc katařanů vlastně zbytek jsou jako vlastně uh, nájemní práce, které tam častokrát umírají při při stavbách stadionů. Čili jako tam rozvoj fotbalu nedává absolutně smysl. Dávalo to smysl jako v Jižní, uh, Africe, kde to, to, jako myslím, že byl vlastně jako dost dobrý šampionát, i když tak tebe, to, to by asi v, v vůzeli neznějí v uších do teďka mě trochu, jo. To bylo takový, tak tam troubili, <sík> Jo, to bylo, to bylo furt, to bylo, to, to bylo, bylo neuvěřitelný. <sík> Jo, ale e, takže mnohem radši bych byl, kdyby byl samozřejmě, ať už Brazílie, Argentina, příští mistrovství bude Severní Amerika e, a pak samozřejmě, by to bylo po Evropě, která je prostě nejfotbalovější. Asi, Asie taky v pohodě. Tohle je nesmysl, ale zároveň, jak jsem říkal i jako v tom svém novém e, televizním pořadu, jako co jsme si ne neodprotestovali doteď, tak už jako já neřeším. Takže vlastně, si to jenom užít, ne? No, něco, jako, něco jsem o tom samozřejmě natočil, Uh, nelíbí se mi to úplně. Ten ten šampionát nakonec je poměrně jako v pohodě teda, jo? že mm -hmm. uh, víceméně ty, ty ty ohlasy jako z místa je prostě hele všichni jsou super, všichni se hrozně snažejí. Ano, jasně, jako dva kluci se tam jako nesmí líbat, protože to je prostě konzervativní muslimská země. Ale ale šampionát sám o sobě relativně jede jako myslím, že nad očekávání dobře, no. Takže Rektan, jako se jaký je tvůj favorit? Hele, tak já hodně mám rád jako anglický fotbal, takže samozřejmě, když se dostane Anglie co nejdál, nebudu se zlobit. Frantíky mám vlastně taky rád a ten Bape je asi teďka jako, nej, jako nejlepší, myslím, že nejlepší formě na tom šampionátu. Když to vyhraje Messi a definitivně jako stvrdí svůj titul kozla, teda greatest of all time, tak se taky nebudu, nebudu zlobit a, a, Brazílii vlastně vždycky trošku faníte. protože ten fotbal, který hrajou, je trošku jako jiný a je zábavnější a je vidět, že ty, prostě ty kluci přes na tomhle jako mega šampionátu, tak si to vlastně jako užívají trochu, trochu jinak. No. Takže tohle... To je vlastně hledat. kromě Chorvatu a Tunisanu znám řekl všechny, co tam ty jsou. <laughs> Myslím, Rozumím. že Maroko, šlo, Maroko šlo dál <laughs> Tunis, Tunisko, Tunisko to zakáplo. Uh, no, uh, v podstatě je to, jako, hele, se spoustou lidí jsem se dobře teďka ještě jako jak za, se tomu fotbalu, díky tomu, díky ten Football Fanatics, díky tomu jako pořadu a, nebo Facebooku nebo, nebo YouTubeu. Aha. tak zároveň teďka jsem, mám takový walking v co Čech, co trenér, což je nás jeden Prima News, takový odpolední vždycky v pondělí odpoledne, takový fotbalový uh, chat. A, takže, takže se opravdu jako to řeším jako s lidmi a vlastně všichni se shodujeme, že ty vlastně jako nevíš. Vlastně opravdu neví. Fakt to může vyhrát, tady se čtyř, to může spolehlivě vyhrát úplně, úplně jako kdokoliv. A kdybych si měl, kdybych si měl jako vsadit, tak jestli se tým ten Neymar jako uzdral, tak ta Brazílie by mohla být o kousíček jako lepší. A to neznamená, že nevypadne po zítří. Tak to bylo fotbalové nahlednutí. F fot fotbalové nahlednutí. V tomhle já neumím zase tak moc sekundovat, přestože můj táta je veliký, velikým uh, srdcem fotbalista, sám chytal, chytal uh, v brance a mě jednou chtěl, aby mě jako, abych já byl uh, fotbalista, tak mě zapsal do kurzu tady v Olomouci. A tady, jo. v, tady, tady, v Olomouci mě trénoval Brikner, Náš, no, když jsem byl malý, tak sám velký Brickner mě trénoval. Uh, snaží pro něho byl ten národní tým, než trénovat mě teda. <laughs> zaplať, trošku, je mi to líto fluffy, ale zaplať pambu, pak trénoval ten národák. Jo, popřešel přešel přímo ode mě k a to, to, pro něho bylo jako lepší než, než já. Jo, no, to, byla mož, to, byla mož, to byl možná mož asi nejlepší tým, který jsme kdy měli, no, teda za toho Bricknera, to... Ještě toho mohli vyhrát o fouz víc. Mám tam taky jednu dobrou historku s Bricknerem, teda, uh, v té knížce. <laughs> já, já mám jako s ním fotografii, kdy se všemi těma se tváří tak jako se svý fotil s těma ostatními a jenom se mnou má zklamaný pohled. Jo, no, tak já jsem v něm vyvolal podobnou emo emoci. Dí díky mě ukončil jednu tiskovku. hele. Ale <laughs> bylo... řekni nám hmm. víc. Hele, no, prostě bylo to vlastně dost jako vtipný, bylo to, tuš tuším, že euro 2008. A já jsem tam jel jako reporter za e-fotbal, což byl tenkrát vlastně nejvíc trendy uh, webovka o fotbale a, a nějak si, nějak si jeden z těch kluků si vzpomněl, hele ty, vej, ty si vlastně dělal nějaký ty videa, to fotbal tě zajímá, tak, pojď, tak jako pojď budeš nám dělat jako reportéra. Tak jsem jel, paráda, a můj, můj strejda byl za BBC v roce 2004 na tom předešlým euro. A takže, takže prostě, tak jsem, tak jsem mu zavolal a říkal, hele, a co by to? A on, hele, ten Brickner, ty vej, rozumíš, on jako, za, je to starý mrzout, Uh, vlastně ty tiskovky nesnáší, nesnáší novináře, prostě chtěl by to dělat nejradši po svým, aby mu to nikdo nekecal. A zkusil zeptat, jo zkusil zeptat na něco chytrýho, prostě něco jiného, co jako ty ostatní, uh, jestli je Karel Poborský zraněný, prostě a takový ty vod, do, do, jako dotazy dokola. Tak, uh, tak to si jako, uh, aby si tě zapamatoval. Takže jsem se přihlásil na tiskovce, dobrý den, Mikláčušek, je fotbal? Uh, pane trenér, já jsem se chtěl, chtěl zeptat, jestli jste si sebou vzal nějakou knížku a teď ty vole, teď se to celý zastavilo, celá ta, uh, ta to, ten tiskáč narvaný prostě četkou právo dnes a ten všichni ty ty. A teď bylo vidět, jak se jako pomalu všichni otáčejí na mě a jenom takhle jako klepají tou rukou a čekají, co řekne Brickner. Brickner se tak jako dvakrát nadech, <laughs> teďka vstal. A zařval. Tak jestli si někdo myslí, že jsme si sem ptěli číst, tak to je teda na velkým omilu. <laughs> Končím tiskovou konferenci. A já tam seděl. Tak. Jo, a... dobrý, zapamatoval si mě. <laughs> a je, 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 je. <laughs> No, tak to bylo jako. Je to teďka. Já, já jsem si ho v to vybavil jeho hlasem a tak, protože takhle mě asi ohodnotil můj fotbalový výkon. <laughs> takhle nějak ano, no. Tak, takhle si myslím, že s slabším povahám se z toho spustila krev z nosu, no, tak já jsem to tenkrát ustál, ale, ale musím říct, že, že, jsem se zapsal teda hned jako nepřehledný Ale jako téměru. já i přesto, že na mě byl taky zlý, tak si musím říct, že ho nějakým způsobem mám rád, jako, že to je člověk, který má ten respekt. Jo, jo. jo Ježíš Maria, tak hlavně s tím národákem dokázal úžasné věci. Je fakt, že měl asi nejlepší generaci, no, tak uh, trošku doteďka mě mrzí, že vlastně to 2004, uh, že si myslím, že jsme toho měli, že, že tam jsme mohli být ve finále a mohli jsme to možná i vyhrát, no, což by samozřejmě bylo, bylo, asi víc trošku sexy než, než ten bronz, ale na druhou stranu máme placku jako z mistrovství Evropy, no, tak to taky není špatně. Čemu rozumíš víc, hrám nebo fotbalu? Čověče, ty to nedokážu posoudit, jestli vůbec něčemu rozumím z toho, tak uh, poslední, jako Poslední dobou jako ten, ten, fotbal skutečně se tomu věnuju jako, jako, víc a víc a ty, ty hry částečně upozaduju. A, takže asi v tuhle chvíli fotbalu, ale zároveň jako jo, zároveň jako i v těch hrách prostě, tam, jsou, tam, je spousta designových rozhodnutí, které já prostě nedokážu, nedokážu analyzovat, stejně tak jako v tom fotbalu, takže já jsem takový jako vždycky jsem si říkal, jsem takový zábavný poučený like, který o tom dokáže zase přinášet nějak jako, nebo referovat o tom trošku jinak, než, než, to dělají všichni ostatní. Tohle si myslím, že ta, že ta moje role, v čem jsem jako, jestli jsem v něčem dobrý, tak, tak trošku v tomhle. Jo, jinak, že bych byl, je bych jako odborník na, na, hry nebo odborník na fotbal, tak asi, asi v, v, ve všech těch kategoriích mám jako svoje limity. Teda. A tady tu kulturu, jako tu českou herní, uh, seš tady velice jako uznávaná a respektovaná osoba. Já jsem to měl možnost vidět uh, díky tomu, že jsem se s tebou setkal na té Medmong Party, kde Aha. sice jsme tam, my dva oba byli trošku jako star starší ročníky a tak, ale bylo prostě vidět, že ty máš ten respekt, ty máš, ten, ty máš tu pověst toho, toho, co si vydobil ty ostruhy v, te, v tom boji. Jo, musím jakože i, i kluci vlastně, který, opravdu, který jsou samozřejmě už teďka mnohem větší hvězdy, tak než jsem kdy byl já, tak, tak ano, něco takového tam také cítím. Mám z toho, mám z toho radost, jako upřímně, je to... A ty jako tatínek tří dcer, uh, jak to vnímají tvoje dcery, tady tvoje jakože to postavení tady v té české kultuře? Ja, jak, jak, starý máš dcery? Hele, 10, 12, 15. Takže to už vteka jsou přesně tam, kde můžou machrovat tatínkem. Občas můžou machrovat tatínkem, no. Občas jako, A ob, občas jako mám tu reakci, že jako, uh, tak jsem klukům řekla, kdo je můj táta <laughs> a oni. A jim teda spadla čelist jako to je to hezký, a nějak to jako nějak to, myslím, že to jako neprožívají. Že to jako, že by se tím že, že by byli by na tatínka, to si nemyslím teda. Tak, když se stává se když že na, na ulici někdo zastaví, a chce podpis a podobně? Jo, jo, jo. Stane se to občas. Nemoc, ale jako občas, jo. A to, když se to stane a ty máš sebou ty dcery, tak jako před nimi trošku machruješ, nebo, nebo no, to jasný. bereš? I... No to je jasný, Ježíš Maria, tak to tak my tak my, my my furt se tak trošku špičkujeme jako navzájem, takže tohle, tohle si pochopitelně nenechám ujít. No. Vím, že úplně nejlepší to bylo, uh, to jsme šli na nějaký hrad a teď jako vcházíš do toho hradu, jsou tam ty jako úzký dveře a teď, teď nějaký kluk, který šel jako před náma, já tam prostě řeším s holkama, tak jim vyprávím o tom uh, hradu, co, co vím a doufám, že pak tam bude nějaký člověk, který o tom řekne mnohem víc. A před náma šel kluk, který mu mohl být třeba, nevím, 12. A teď se takhle otočil, teď mě viděl. A teďka bylo vidět, jako, že opravdu jako na mě začal zírat. Jo, že teď mi to šrotuje v hlavě, e, asi očekám, že to byl replay tenkrát, to. ale zastavil se v těch úzkých dveřích a za, ná, za, náma byla jako strašně moc lidí a my jsme tam teďka čekali a já jsem koukal, já jsem mu koukal, tak jako asi těch 10 vteřin a teď mu se jako, vidíš ducha za mnou? Víš, protože opravdu jako fur vlastně jenom tak na mě zíral. A oh, pardon, to, to já se... pak fotku nebo to, tak to bylo jako to bylo, to jsou taky milý momenty samozřejmě. Ano, to občas i, i dcery zaregistrují, že vlastně něco dělám, protože já jsem dost času tady zavřený té pracovně a nikdo vlastně. Takže ty teďka musíš odhánět neví. kluky od sebe a teďka už od těch dcer. Hele, to já nechávám na nich, ježiš, já doufám, Takže že to Takže ty jsi jako toto... ten benevolentní tatínek, ne takový ten tatínek, co ukazuje, že umí z, zacházet s brokovnicí z důma. <laughs> ne, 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 če, če, zatím, zatím to, ale zatím, ale ještě to je takové jako, ještě jako nevoděj sem, jo, takže to, to, asi pak začne být jako, začne být divočejší, no. Tak od 10 do 15 let ty teďka hraješ pubertu na level hard. <laughs> no, ano, ano, je to takový, už je ta, ta, nejmladší, která furt ještě vlastně byla taková jako holčička, už začíná teda držkovat dost tak, uh, tak teď je to takový, ano, v podstatě máme jistotu, že aspoň jedno dítě v té pubertě ještě pár let bude, no. Tak je to, je to jako náročný, ale oni jsou skvělí, jakože jsou, myslím, že jsou i poměrně vychovaní díky mamince samozřejmě. Takže... No já teda teďka trošku zákulisních informací, než jsme začali, tak ty jsi odešel, rozdal se rozkazy, co se má dělat a bylo. Já jsem si říkal, takhle to přece nemůže fungovat. Takhle to přece nemůže já být, nevím, bylo, takhle to, to doma nemůže být udělaný. Děcka předtím, než jsme pustili, předtím, než jsme pustili znělku, než to tak bylo, tak Mikuláš se otočil dozadu, řekl, zuby vyčištěny, tak běžte spát a teďka mě nerušte. A, a tam, se, tam bylo ticho najednou. To, Tíko, tak... Te... protože hra, hráli pravděpodobně Brawl Stars na mobilu, jo, to zase ne, ne, ne si, že jako, to... já chápu, že teďka pár lidí, nebo většina lidí tady byla jako, že ti záviděla tu uh, otevřenou knihovnu no na Steamu, ale ti závidím tady toto, jako. No, ne, ne, jsou, jako jsou báječní, no. jsou fakt báječní. Je to, je, to jako vše, ale všechno se, pár věcí se mi docela povedlo, ale tohle je určitě jako největší achievement, teda, který uh, snad, snad, to jako, snad to takhle jako vydrží, no. Ty jako takový ten prototyp klučičí zábavy, počítačové hry, fotbal, fotbal jo? A jenom sami babi kolem sebe. Hele, nemáš někdy uh... jako si, jako ne, tendenci ty holky svoje někdy jako pokluk, poklukovat? Hele, trošku jo, ale, uh, ale vlastně třeba, když jedna začala hrát fotbal, tak to bylo čistě jako její rozhodnutí. Uh, hry, hry, já jim vlastně jako moc necpu, teda paradoxně, jo. A jestli jim něco, něco cpu, tak to jsou deskové hry, protože zase za a mě to hodně baví, takže jako dobrý, a za B je to zase jako takový hezký společně strávený čas, e, zase úplně jinak než, než normálně. Takže... Asi jste nehráli dosti a sásky. Moje žena mi ještě teďka dluží nějaký prachy a nemluví se mnou. <laughs> Hele, dosti a sásky jsme samozřejmě párkrát hráli, ale e, musím říct. No, tak je to hlavně, tak za prvý to jsou úplně obšlehnutý monopoly, že jo, to není nic jiného, jenom přeskinovaný vlastně na, na koně. Ale tak tam můžeš sázet a to je tam ta věc. To Monopole nemůžeš. Ty... Taky tam máš nějaký. Ne, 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 tady můžeš normálně sázet. To je ta, to je ta level nad tím. To je jestli okay. něco komunisti fakt jako udělali dobře pro uh, deskoherní průmysl. <laughs> Takže tam jako nadsadili, že tam na to můžeš sázet. To je to je nářez. A já to hraju hrozně vidíš? drsně. Já prodám svoje stáje a vsadím třeba 60 tisíc na to, že tam šlápnu. A pak ji má někdo zaplatit třeba 600 tisíc a tolik tam ani nevytiskli tolik peněz. No, no, tak to, to, to jako za mě teda ten end té hry byl většinou dost jako dost únavnej teda, že mě jako bavilo si budovat tu stáje, pak se, tam, pak se tam jako dokupovat, ale, ale tady ten konec už vlastně většinou teda... To právě nemůžeš jít takhle výhnit pomalinku, ten musí být ten kapitalista, ten drsnej a udělat to tam. Ale to jsou tady tyhle ty old hry pro drsňáky, ale deskové hry, když jsi tak jako načal a načechral, hmm. jaká je teďka tvoje tak jako nějaká oblíbená, kterou tak doma máte jako rádi? Hele, doma teďka jedeme kabo, což je uh, velmi vlastně primitivní hra, prostě máš asi 50 karet, uh, máš, každá je očíslovaná a ty vlastně musíš mít uh, jako svoji kombinaci čtyř karet co nejnižší, jo? Mm -hmm. to je jako základ a kouzlo té hry je v tom, že ty máš ty karty vlastně, že ty je nevidíš, takže ty si je musíš pamatovat, můžeš je měnit, pak si musíš pamatovat, jak jsi to vyměnil. A, a je to vlastně teda jako super koumácký. Ale v tomhle, v tomhle ten dětský nebo dětský oh, teenagerský mozek má neuvěřitelnou výhodu nad ne? náma. Hele, já třeba zrovna, te, zrovna teďka poslední dobou jsme se zase vrátili úplně ke klasickému Pexesu a musím říct, že to je zajímavý, že vlastně jako, to jsem hrál z nejmladší teďka a tu první hru jí porazím téměř vždycky a tu druhou hru už nikdy, protože můj, jako já jsem se, ten mozek je schopný se zapamatovat a v tě, jako, nebo můj mozek je jako tu první kombinaci, to si ještě to, a pak v té druhé hře už se mi to tak strašně plete a už v, jako vlastně vlastně to jako nedokážu oddělit ty dvě partie, takže takhle zajímavě zase dostávám uh, dostávám na, na vyučenou, no. Jseš takový nich. ten tatínek, co nenechá ty celý vyhrát nikdy, prostě neodpustí, nebo jako povolíš. Jako nedávám to zadarmo, Uh, udělám to ve chvíli, kdy mám pocit, že se jako vlastně snažila hodně a že by tam nějaká ta jako a ten pocit vítězství by tam mohl být, tak pak jsem ochoten to, ale jinak ne teda, jinak jako snažte se holky. To je asi zdravý jako zdravý uh, přístup. Nevrátil ti to, to někdo? Někdy jako ty máš tolik toho nahrátýho. Tady. <laughs> Už si... To uvidíme, če... uvidíme co pak co budou říkat svému psychologovi, no. Tatínek mě nikdy nenechal vyhrát a od té doby se cítím. <laughs> to mám já, tak, ale to je, <laughs> to je jedno. To je jedno. Uvidíme, no, uvidíme. Nebudeme otvírat tuto kapitolu zahanlenou tajemstvím. <laughs> uh, takže des deskový, deskový, hry, jaký deskový hry ještě bys tak jako tak sám za sebe řekl, že za poslední dobu byly, nebo můžu si tě zeptat takhle, každý má nějakou tu jednu hru, která ho vtáhla do tohohle toho světa, takovej ten, takovej ten, co mu otevřela tu náruč, mě to byli osadníci z Katanu, teda, ještě ty A co to bylo u tebe? No tak u mě to byly dosti zasázky, protože tenkrát nic jiného nebylo. No tak, a... počkej. Tak Člověče nezlob se v tom případě, protože to byla asi... To byla asi první hra, kterou jsem to... Člověče nezlob se je nejbrutálnější hra ze všech... vzbuzuje jenom nenávist. Tak hlavně, když když ještě házíš tou metrákovou kostkou, no, jako na tým hermopad. To vzbuzuje jenom nenávist. To bylo výborný, to bylo fakt výborný, no. <laughs> Hele, uh, dobrý deskovky. Hele, jejich, jejich jako tuna, Kabo jsem říkal, Benke samozřejmě, to jsou taky jako legendy, ty říkám to. Malýho prince mám strašně rád, což mi mám pocit, že neudělali dotisk, takže je permanentně vyprodaná ta hra. A uh, Ticket to Ride, jak se to jmenuje, jízdenky prosím, podle mě. Ticket častu. to Ride je supravní. To je boží, to je fakt jako boží. A Strašně mám rád uh, Na křídlech, což je velmi taková zvláštní, to je Slo, velmi zvláštní složit, jako dost vlastně komplexní hra a ale teda mě jako šíleně baví a, a vzhledem k tomu, že to tady se mnou nikdo nechce hrát, že to, jako je to docela náročný jo. Je to, to a ještě to trvá hodinu, samozřejmě tak to chápu, že ne, ne, ne po každý mají náladu. Ale objevil jsem i digitální verze tyhle a těchto těch her a to teda jsem teďka jako hrál hodně, protože na, to je na Steamu. To, no. Tam jsem si, do, vidíš, jsem si dokoupil nějaký DLCčka čoveče, no. Takže jsi nechal, nechal třeba. utržit. No jo, jo, tak když jako to, tak já, já si to pak koupím, když jako Máš tam, takový není, to, není, to, že koupím. si to omluvíš někdy holkama, že třeba vidíš nějakou hru a koupíš to sám pro sebe, ale řekneš, na no, to bude pro holky. Čověče spíš u knížek mám pocit, že tak jako ale. Ale já docela to, já docela mám i s těma diskovými deskov, věnovatelstvými mám dost dobrý vztahy a častokrát vlastně i přes můj Instagram prostě ukazují nějaký věci, takže, takže to by tak jako... většinou většinou mi to pošlou. No, a Češi Když jsou docela jako dost jako... jako i velmi jako v tady takhle jako uh, hrách deskových. No, což nás při, při, jako přivádí ke řekeru, teda nehrajem tolik s holkama, což mě ještě je malinko mrzí, ale myslím, že to doženeme třeba teďka o Vánocích. A to jsou samozřejmě krycí jména, což je uh, stolní hra, kterou vymysleli Češi, prodali podle mě 12,5 milionů po celém světě. To je úplně jako neuvěřitelné číslo. A, a, je to naprosto dokonalý. Je to naprosto, naprosto dokonalý a my jsme v hroznou dobu tím končili vlastně všechny mejdany, takhle když někam jedeme jako na, na, víkend s kámošema, tak prostě to končí u krycích men, protože je to kluci holky, vždycky to je klasická rivalita. Jo. A, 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 jako dokonalost. A chystají teďka, vidíš, to je docela zajímavý, chystají uh, aplikaci jako mobilní verzi. Uh, hrál jsem ji už jako hodně hodin a je to teda hodně dobrý. Tak jako krycí jména je, krycí jména je top, podle mě. No. Kryci, krycí jména je top. Jo, zaslouží si to, ta hra je skvělá, ta hra je skvělá. Uh, furt, jsou, furt se baví jenom o hrách. Když to znáš, tu bádem... příhodu, promiň, pro znáš tu příhodu, jak uh, dělali Blizzard edici krycích men. Ne, řekni mi, řekni nám to. Tak uh... Blizzardu se to tak líbilo, že nechali vlastně jako vánoční dárek pro celou firmu, nechali udělat vlastně speciální edici Krycích men. Takže někde je asi tři tisíce kopií jako krycích men Blizzard, tak a to nemám teda. Jo? Jak Jestli je to možný? Já jsem chtěl jako... Je... Jak, jak moje je to možný? slova, moje slova, nevím no. no. To je, teda, to, je teda, to je teda, vynikající. Tak jak my budeme machrovat tvoji podepsanou knížkou, budu machrovat já, tak ty musíš machrovat Blizzard, blizzardama blizardama podepsanýma všema. Nemám, nemám člověče. Myslím, že i, ty, myslím, že i tady kluci mají teda jako, jako pár verzí jenom uh, v tom Czech Games Edition, který to jako udělali. No. Když jsme u těch se, artefaktů, ne. máš tím... nějaký ve své, ve své sbírce nebo ve svém vlastně nějaký herní artefakt, který jakože sám považuji za nějakou cenou věc tady v nějakém, ve svoji tady... nich tady tři prdel. <laughs> ale uh, myslím, že úplně vlastně nejvíc je, je tady, a teď ho mám vypnutýho, jo, ale mám tady takového jako Balroga z Pána prstenů, protože Pán prstenů je pro mě uh, jako knížka, která mi změnila úplně život, podle mě. Jo? Já si myslím, myslím. že Pán prstenů byl vždycky takovej uh, povinná četba těch, kdo četli skóre. Doufám, to byla, to byla no. věc, která se tam furt něco jako o, odkazovalo na to, mm -hmm. furt to tak nějak jakože bylo a já jsem tenkrát, když uh, se natočil film, tak jsem byl smutný z toho, že už nejsme ti nerdi, že se to jakože tak jakože to to dalo do podvědomí jako těm ostatním, protože že nám to ukradli, a, a já bych no. na to chtěl třeba být naštvaný, že ten film jako udělali blbě, jo, ale jakože to docela jako na to, že to je film. To jako nebylo tak zlý. To je co? Zrovna. <laughs> jo, člověk by jako chtěl být naštvaný, ale vy jste měli číst knížku, je to lepší. Jo, je knížka je lepší, jo, ale teď už všichni vědí, kdo to je Gandalf a podobně. No, ono, já nevím, ta knížka třeba to společenstvo je dost jako tuhý čtení, teda. Je, no. pak vlastně ty dvě věže a návrat krále už se to jako rozjede, ale teda. Ty, jako ty jeho popisy na startu, to teda není, to teda není dobrý tutoriál, jako, aby si tu hru ošťahal, teda, když to převedu do tohohle. No. Takže, ale, takže zmíním ještě Balrog tady podle mě, mám to přímo z Vety, což je ta společnost, teda, která dělala uh, spoustu efektů a ty, myslím, že masky do, do pána prstenů, má tak 40 čísel, může uh, být jako fungovat jako lampička vlastně, že to žne a stál podle mě. Těma nějakých 20 tisíc skoro člověče s poštovným, si myslím. Tak to je takový, to jsem ty, si fakt jako... To si jako ty už, do... proč to máš rád, ale máš nějakou třeba, já nevím, součást vlasů, uh, Jack Karmaka uh, nebo něco takového, prostě nějakou jako, jako bizarnost nějak. Če, če, to je, jako je, jestli pak už jsem s, ním, s nima spíš sbíral fotky, takže jako s Romerem a s pár dalšíma jako mám fotky, ale že bych jim takhle to čveče že bych jim jako kradl, kradl svačiny, abych, abych, se dostal k něčemu to a stříhal jim proužky vlasů, to ne, teda, jako já, teda já teda, já teda, já tam mám takovouhle věc, jak jsme byli na té Mad Monk Party, tak tam byla nějaká soutěž, že se nějak museli strhnout chlupy, ten Marty, Marty vole, Marty mu chudákovi se strhali chlupy a on by se Ježi. byli spolu v týdnu a se do kapsy a já jsem s tím přijel doma, a se to vytrhal z kapsy, ten chlup, tu chlupu, chlupatou jako samolepku, kterou, kterou jsem měl a řekla, to schováme, to bude cený. Tak, no jasně, dobrý. Tak tady mám dělá, jeden takový Hlupy. Je do... <laughs> to, to, to to rozumím. To je něco uh, takového. Ne, uh, jestli něco, tak uh, mám pásku, a tam, a uh, to má dobrý příběh, tak mám pásku z komikonu úplně z toho prvního, když se jako přestřihávalo vlastně oficiálně to. Now we're speaking. A... Prosím? Now we're talking, pojď. Teď mluvíme. A uh, a v, v, jestli si červeného trpaslíka si asi viděl, takže... Zna... Kdybych teďka řekl, že jsem ho neviděl, tak ztratím všechny followery na kanále. Ano, viděl jsem. Všichni <laughs> Je jsou to... mrtví, Dave. I těžko, se samozřejmě říká, ne, na tohle, ano. Tak tam byl, jako, jako host byl kocour, jo, v tom, na tom prvním ročníku. A kocour si vzal celou tudletu a protože skutečně kocour, uh, jak se Jules David, já teď, teď se nepamatuju přesně jeho jméno, protože se, hrozně se mi komolilo s nějakým dalším, ale kocour herec je skutečně kocour jako v ČR, furt je takový roztěkaný, furt někdy něco děje, yeah. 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 yeah, ja, yeah. podívejte, teď jsem někdy dělal selfie a takhle tam jako těkal po té uh, backstage, kde vlastně jsme mohli, teda jenom my a, a, a ti herci a on si z toho udělal takovou jako velkou šálu a já jsem vlastně, hele, Nemohl bych si usít kousek tvý šály, protože jako je to první komikon a já bych to vlastně chtěl mít. Jako, jasně, jasně, zaseže si růžky. Tak jsem si se a ustřil jsem mu tu kus toho, takže tohle je takový můj jako vlastně dobrý artefakt z nějakých těch Není to a tady tam, herní, ale... Ale tak máš tam ještě ale... ustřížený z kocoura z toho a ještě je to první komikon. No, úplně neuvěřitelný. No. Karucinál. No teďka, teďka lidi už neví, jestli ti závidět vystu knihovnu z týmu nebo toto. Člověče, těžko říct. Nebo dcery, co v co podstatě ne, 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 jako pubertou nějak tě nebo neud... <laughs> <To> je... <laughs> Takhle jako úplně si mám někdo pocit, že na mě uh, dcery nejsou oprsklé a nedržkují téměř na cokoliv, co jim řeknu, tak samozřejmě jako <laughs> samozřejmě držkují a to. Ty jsi řekl, ať si vyčistí zuby a jdou spát a on říká, ahoj teda, no tati a šli. Ne, nešli. To, to, možná jako to, ale já myslím, že vůbec bych se nedivil, by tam ještě teďka něco hráli, jako jo. Teď už asi ne, teda, ale... Uh, ale uh, je hezké, že to takhle vyznělo, ale myslím, že uh, ten příkaz v devět vyčistit zuby a pak si jít číst, že jako to neproběhlo úplně takhle, takže to musím trošku uvést na pravou míru. No. No, ale já je teda pak poprosím, jestli bys nebyl tak hodný a neposlal mi fotku té šály, ko, aspoň kousek to je, to je, jestli byste to, je, protože lidi to strašně chcou vidět, jim to pak musím ukázat aspoň na Discordu, aby jsme to, aby jsme to viděli, jestli to teda jako. Čoče, a... uh, já jim mám nějaký bedně, kde mám. A tak to není, půlep, tak, to na to kašli. Tak to je, to je, to je to jenom, že no. víme o tom, že je. Víme o tom, že je. Uh... víme o tom, že je, ale mám. Uh, asi myslím, že na Instagramu mám fotku vlastně s tím, s kocourem, čověče. Tak to je takový, By mi nikdo nevěřil, že to, ale, ale ona to byla taková ta páska komikon. to jako nebyla jeho šála, to bych si, mm -hmm. jeho šála bych si to. ale on ji používá jako šálu tu vlastně, a, jak se přestříhává jako na začátku, no. To bylo teda, to, to musím říct, že uh, to byl jako moment, ne, neprožívám to nějak, jako že bych, uh, mám radost, že vyjde vý, knížka, samozřejmě mám radost, když třeba fanatik jsem dostal do televize, tak jsou jako, jako ano. Ale ve chvíli, kdy, kdy, jsme vlastně uváděli ten první komikon, a my jsme s Bětkou fakt takhle stáli a vedle mě byl jako kocour, tady byl Hellboy a tady byl Gimli, mm -hmm. tak to jsem si říkal, jo, tak kvůli tomuhle momentu to všechno prostě jako za to stálo. Seš nerd? Já jsem si tak strašně užil, no. Myslíš si, že jsi takový ten nerd, takový to zdravě, zdravý nerd tví? No jasně, no jasně, ale, ale zároveň zase jako... Uh, ve spoustě věcech, ale myslím, že zase jako vnímám i ten normální, jako spoustu ty, ty krásy toho normálního života. Aby vlastně to byla jedna jako, z mých takové, jako, taková mantra v tom score, jako že ty, že ty hry jsou sice super, ale ukazovali jsme tam i ty jiný, jiný věci. Uh, hodně jsme se tam bavili o sportu, vlastně, což třeba u té předešní redakce, myslím, že vůbec nebylo. A do jisté míry si myslím, že to jsou takový vlastně že tak jako, jak jsi to říkal, no, takový klučičí, klučičí, koníčky prostě a vlastně mě to jako baví všechno. Baví mě hry, baví mě fotbal, baví mě knížky strašně, baví mě komiksy, baví mě deskové hry. A byl tam kus, dota jsem dotaz, na, na, stole, že maluješ, že, bylo, že, tam byly, že byly obrázky, já nevím, kde, kde tam je ten dos, už nám to tam jede, už nám to, to je. Když jsem byl Indianů ve studiu, nemohl jsem si nevšimnout jistých darovaných obrazů. Pak syn 45X. Jak často maluješ? Čověče, tak to tady je nějaký informační šum, protože ačkoliv uh, půlka mý rodiny jsou jako výtvarníci, děda byl teda jako šperkař ještě a to, dostal titul zasloužilého umělce dokonce. Když to samozřejmě bylo i díky tomu, že byl v komunistické straně, to jako bezesporu. Bez zesporu. Tak, moc nešlo bez toho. Uh, ne, to, to si nedostalo, no, bez toho. A tak jako já jsem absolutně výtvarným, jako skillem, naprosto nepolíbený. Strašně rád jako ty obrazy kupuju, nebo jako věnuju se jich, chodím do galerií, to jo, ale já nejsem schopný namalovat jako... Tak to tam asi bylo, asi v Indianu mají od jiného Mikoláš, asi Mikoláš Aleš, pravděpodobně. Ale to byly totiž moje obrazy, já jsem, možná to bylo, že tam jsou moje obrazy, které jsem vydražil v nějakých aukcích a jsou tak velký, že se mi nevešly do toho, tak jsem, tak jsem je měl ve studiu, protože vlastně studio Indiana je bývalý studio aplikací, jo? Že, takže to tam takhle to možná vzniklo, ale rozhodně to, myslím, že jeden dělal Tron, Michal Škapa a druhý dělal taky nějaký sprayer. Myslím, že Omega ten jako takový hodně dobrý kousky, hodně dobrý kousek. No. A flufa tam Ale... zatím žádnýho nemáš nikdy. Prosím? Flufa tam zatím žádnýho nemáš nikdy. No tak ty jo, no, no to, no, to musím, to musím to. Hele, na, příš, to mi. Na příští knížce se domluvíme na, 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 na ilustracích. <laughs> projedeme, projedeme, ještě se podívám se na dotazy diváku, protože já je trošku zanedbávám, uznávám, omlouvám se, ale s takhle zajímavým hostem jako s tebou to ne, musím trošku si ujmout já. Ale artikel no se ptá, proč každé ráno sdílíš fotky na aranžované snídaně ve stylu Cthulhu? Je zatím nějaký příběh? Počkej, já to potřebuji trošku vysvětlit. Ty sdílíš každý no. ráno snídaně v ve stylu Cthulhu. No, uh, hele, to bylo prostě, ne, není zatím moc, jako, příběh je takovej, že samozřejmě mám rád Lovecrafta. Zrovna teďka uh, jsem četl nějaký komiksy, který teda psal El, uh, Ellen Moore, který udělal třeba v, v, uh, VS Vendetta, jak se to jmenovalo? Vendetta možná, V jako Vendetta u nás asi. Aha. A uh, třeba, nebo Strážce, úplně jako myslím, že jeden z největších gurů toho komiksového světa, tak teďka udělal jako dva, uh, dva vlastně velký buky o Lovecraftovi, jak to možná s němu bylo, protože Lovecraft je nějaký jako, já jestli to je neohoror, nebo jak se ten žádný přesně jmenuje, ale do jistý míry jako do té americké literatury přinesl zase něco jako úplně nového. A Vůbec nevím, jak mě to napadlo, jestli jsem prostě omylem na začátku uh, tam dal, že jo, on má takový ty chapadlovitý ty chapadlovitý nestvůry, že jo. jo, jo. Důle, ty. typický a... ktuláč. No, a takže, tak a nějak jsem to, poví to a teďka občas to tak jako vlastně jedu a to taková, taková pokočina vlastně, no, která jako popisat, jak, lidi jak, baví, popisat, no? jak to vypadá, protože artikles tady položil, ten dost to ví, ale my to nevíme. Jak se dělá taková ktulácká snídaň? kdyby se nám to no, jako neměl uh, tak, hele, hodně dobrý, samo, jako samozřejmě, když máte tu italskou pančetu, tak je to ještě trošku lepší, ale slanina je cool, tak to prostě uh, nakrájíš to na, na, na uší proužky, s to, s to vlastně vzniknou ty chapadla, no a pak tam prostě nahoru jebneš dvě vejce, což se ti nevždy povedle a vypadá to jako oči, no. <laughs> takže to je takhle. A to je ono, takže tady máme jako ten recept na, ktul, na z na Hele, z Hele, musím říct, že vlastně uh, Přemýšlím, jestli tady ten nápad ještě jako nedotáhnu jako dál do budoucna, protože vlastně to, to aranžování jídla je, uh, než bych byl dobrý kuchař, to teda bohužel nejsem. Uh, jsem, no, no jsem, Takže jsem to je další meta, snávný, být, být, food stylista. Food stylista, no, tak vlastně já vlastně si jako, že ty uh, ještě, ještě vymyslím pár těch. Uh, pár Nejenom, že jsi hled... futbalista, tak já budeš food stylista. No, tak když, když mě napadne to, ale vlastně úplně, ale úplně, úplně nejlepší jako styling byl, jak je to logo Quakea, tak mi to fakt, ale to jsem ani zase, to je taková jako náhoda. Počkej logo Quakea, jak chceš ukázat logo Quakea. Když máš tři párky, tak to uděláš jako, je to vlastně, je to vlastně úplně, uh, je to úplně hned, no. Takže takhle, takže jsem to, to, a ty jsem si říkal, ty vole, to je logo Quakea, takže možná ještě to, možná ještě, Jestli má někdo nějaký nápady, jak herní motivy převést do jídla, tak... No teďka si skoupil náš stůl, protože náš stůl samozřejmě je český odborník na Quake'a 3 arenu, všechno vyhrál, co mohl, takže teďka už vidíš, už píše, že si jde pro párky, no. Hele, no, já miluju trojku. Quake, Quake je, uh, já to teda hraju, to jako, teď si zase neudělám body, ale já to hraju proti botům a... My jsme to hrávali ve skore, to byla podle mě nejhranější hra. Soul Calibur taky hodně, ale jako jinak u těch kompů jsme hráli Quakea, Quakea 3, podle mě čtyři roky v kuse. A já si to pouštím občas, když tak jako cítím, že už se mi jako nechce pracovat, vím, že ještě jako budu muset a ono to je takový vlastně takový adrenalin, že si dáš prostě jednu mapku a, a zase to trošku, trošku ti to nakopne, toto s tím místo espressa vlastně to používám častokrát, no. My jsme, my Takže jsme, Quake 3 Arena boží, boží úplně My to. jsme udělali jako charitativní stream tady k, v Quakeovi. taky kvůli Ukrajině, to jsem ještě byl jenkrát malinkatý streamer, co, teďka nejsem nic no, moc jo. větší, jo, ale ten, měli jsme na kanále, dejme tomu, 50 lidí a podařilo se nám vybrat čtvrt milionu korun, jako za... Uh, já jsem to ještě prodával jako svoje obrázky, tam jako aukci, ale byla tam jako, že i, byla tam jako Quake 3 Arena a vybrali jsme tenkrát čtvrt milionu. A to jsem fakt malej, to se, já jsem měl tři, no. já jsem měl Tenkrát asi, já nevím, 2000 followerů a na kanále jsme měli kolem 50 lidí, ale, ale tohle to jsme udělali. Hmm. Takže a od té doby Quake 3 Arena je naše taková srdcovka. A no, tak to ty, to ty, je takže moje když srdcovka. bude zase nějaká akce, tak myslím, že tě můžu pozvat na Quake 3 Arena. jako Hele, strašně rád si přijdu udělat o ostudu trochu. <laughs> já to hraju hrozně špatně. Já to hraju super špatně, ale mám v týmu vždycky tady náš stůl, jo. Takže by byl jako, stůl hraje vždycky se mnou. Tonda Mikasan, náš nejlepší hráč Quakea ever, ale ty se samozřejmě, to je asi hloupí se ptát, ale ty se kamarádiš uh, s, uh, s Bludrem, s Tomášem Modrákem. to je, je Quakey uh, s, s Honzou Modrákem. Honzou Modrákem, pardon. No. já jsem to, uh, on je, on je, on je on založil ten no český jasně. první web Quakea, tak? Quake.cz měl, no. no. To je jakože snem to... mýho stolu. <laughs> kamarád, aby si někdy zahrál jako proti, proti jakože největšímu českému kvejkovi, kvej, kvejkařovi. Uh, Bludr byl fantastický hráč teda, ale myslím si, že uh, on hrál takovým tím, že opravdu jako probíhal tím brněním ve chvíli, kdy se respawnovalo. Jo, že opravdu to měl takový a teďka věděl, že to a teďka za 10 sekund tamhle, já to musím naběhnout tudy, akorát si skočím pro kvat a, uh, a vidí mě, jak k tomu běžím a už má kvat a zabíjí mě jedním, jedním railem do obliče, jo. takže časování je základ, no, jednoznačně. Takže jako on, tohle v tomhle byl nejlepší. Pak si myslím, že jako skill takový ten opravdu jako sharpshooter, že to byl možná lepší, uh, možná lepší Ali. Ale... Uh, ale mastili jsme to tenkrát do no a většinou to vyhrávali většinou to vyhrávali tyhle dva no. sám to chci teďka če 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 čeká mě ještě jeden velký jeden velký křes takový vlastně pro ty lidi, kteří si tu knížku zaplatili na startovači mm -hmm. a chci tam udělat teda turnaj v Quake'ovi trojce jako takže to snad jenom takhle, že opravdu jestli nám jestli mě... nám jestli nám že uh, Honzu Modráka, jsme tam náš tým Stůl a Flav dohromady proti Tukanovi a Modrákovi jsem ochoten se vsadit. Pojďme, jo, u... konečně, jsme, se sadíme, Pojďme ale... se vsadit do nějakou, pojďme do nějakou charitativní věc, něco takového, dle, že samozřejmě tým uh, Fluff plus Stůl vyzývá tým uh, nejznámějších českých Quake hráčů uh, Tukana a Hele, pokud pokud vybrané, pokud to udáme charitativně a vybrané peníze pošleme Ukrajincům, ať už na zbraně nebo na cokoliv jiného, tak teda myslím, že zařídíme to? Myslím, že to vymyslíme. Uděláme nějakou vlednu, nějakou takovouhle jenom jenom milý odpoledne, nic velko, nic složitého. ale myslím, že bys Honzu Honzu zkusil domluvit? No určitě, víš, Maria, Dobře. Jako... Dobře. Vymyslíme detaily, uděláme to. Quake 3 Arena, staří páprdi budou hrát. Uh, uděláme z toho nějakou, do, do, nějakou dobrou věc. To je neurotický, bacha, jo. To bude Já těžký jsem s ním, ním. mluvil asi před měsícem, když jsme hráli na nějaké Nintendo akci, jsme byli pozvaní, a já jsem to omylem vyhrál. A jo. No, já jsem byl v týmu Splatoon. s Metlou a s Check Cloudem a oni k nám, nám měl přijít ještě jeden a ten nepřijel, byl nemocný, tak nám dali někoho z Nintendo. A ten z Nintendo, protože tu hru už dobře znal, to byl nějaký Splatoon tak je strašně všechny podrtil a my pak jsme s Čeklaudem a s Peťou a s Metlou jsme machrovali, jak jsme nevyhráli, ale my jsme to vůbec nemohli. A právě v tom druhém týmu, co prohrál, byl, byl, jakože Honza a Aha. oni to všichni věděli, že to vyhrál tady ten člověk. Stalo se, no. Hmm. Stalo se. Dobře. Takže jsme domluveni na začátkem roku uděláme tady, stu, tady nějaký malý malou přátelský takový nějaký věc, zkusíme to nějak Něco vymyslíme, zkusíme, no. Co, zkusíme co vymyslet, dobře. A nejhorší, že mě bude stůl nutit trénovat. Já jsem fakt špatný, já jsem super špatný, hráč. Ale to nevadí. Já jsem průměrný hráč. Koukni se, píše do konce. Jinak jsem jako, jinak teda nejsem to, a mnohokrát samozřejmě, Kormazy si ze mě dělá alegraci, jako vždycky. No, tak si tam dej tu novinářskou obtížnost, že jo. Je, je, je. to No, je to jako... Uh... Myslím, že jsem líp psal, než hrál takhle. A tak ono kolikrát, člověk nemusí být v tom nejlepší, aby o tom mohl dobře jako referovat, že jo? Jo, to jsem tak to, to si určitě, určitě Tak to je, jakože ono někdy v podstatě i ty řečtí filozofové říkali, že aby si mohl společnost kritizovat, tak musíš být jako zvenku, v něj, aby si viděl celou, že jo? Takže no. my musíme to tak jako, když hrajeme hloupě, jak víme ty, jak to najednou, tak jako funguje tady tyhle, ty, tady tyhle ty věci. Uh, Energiťák se ptá teďka na otázku, kterou bych asi potřebujeme vědět, když teďka máme tady tu probíhající sázku. Jak dobrý A... máš aim ve hrách ve 1 až 10? Ty já se strašně bojím, že třeba jako u Jo, tak já dvojku asi zhruba. Tak uvidíme, no. <laughs> <laughs> Ajajaj. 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 Probereme ty dotazy. Ale jako, jako, nic moc, já, já, ani, ani nemám to, ani vlastně, i, i tady mám prostě jako Logitech MX Master, což je vlastně kancelářská to. Uh, ale já protože už fakt jako vlastně v, u toho PC převážně prostě já trávím tolik času, Aha. že prostě už pak vlastně u něj nechci hrát, no takže myslím, že i, ty, i t Chápu. I, I z tohle tady mám gamingovou myš, no, tak. Chápu, Takhle to se mnou Chápu a rozumím. Uh, ještě tady máme Davida CZT. Ve které hře Mikuláš Dojsajista porazil Flufa a co by si na to vsadil? No to je asi jakékoliv. Má M4 a 2. <laughs> Te, teď asi kvejka, jestli, jestli Flaff flaf neblafuje. Ne, neblafuj. Neflafuj. <laughs> možná, neblafuje. Neflafuje. Stůl nám píše, bohužel neblafuje. A no. Aj, aj, aj. Hero, to asi jo, tam bych asi dostal. Zvlášť, když jsi tu první, první návod vlastně na to. No, no ten byl fakt debilní. Tak. <laughs> Uh, Artikl se ještě ptá, jsi zvyklý hry vždy dohrávat nebo končíš často před koncem? Hele, mnohokrát končím před koncem, ale není to proto, že bych tu hru nechtěl dohrávat, ale protože prostě musím dělat jiné věci a, uh, a už se k tomu pak nedostanu. Takže tohle, pro, proto vlastně se mi uh, ani se mi nedaří začínat, nebo jako takhle, daří se mi začínat uh, vždycky ty SSiny, který vlastně jako uh, mě teda ten gameplay nevadí, já jsem vlastně docela, jako vlastně ve finále si myslím, že víc casual hráč, než jako uh, nějaký hardcore Dark Soulsovec. Takže uh, gameplay je v pohodě a ten setting mě prostě hrozně baví, jako bavilo mě Řecko, bavil mě ten Egypt. Ale je to, jako urvu si dva večery a pak, pak prostě už, pak už jako zase dělám jiný věci, natáčení nebo někam jako letím, teď teda jsem vlastně nelítal. díky covidu, ale... to prostě a, hodně. A, a už, no a už pak se tomu vrátíš na, te, na, te, na tej den na už vlastně jako nevíš, tyva, teďka to, tohle, tyhle questy, kdo je tohle, proč, proč za mnou chodí furt <laughs> jako, takže uh, takže bych strašně, strašně rád bych to dohrával, ale teď to není prostě, není v mých těch, ale už jsem, vlastně jsem s tím jako dost jako zenově v pohodě, protože jako třeba před deseti lety ještě jsem jako chtěl zuřivě jako stíhat všechno a teď už prostě vím, že to nejde. Prostě, hele, mám 24 hodin, potřebuju aspoň 7 hodin spát, protože jinak to je na prd. A, a, už prostě, já už mám prostě jako a ty psal jim, ještě knížku do toho, do toho všeho psal knížku. Jak moc ti zabíralo práce jako na knížce? Já si myslím, že ve finále to nebylo tak strašný, ale spíš to bylo, byla to taková hrozná, hrozná koule u nohy prostě byla to hrozná který jsem jako věděl, že ještě, ještě, jsem na to, ještě jsem na to vybral uh, spoustu peněz od starterů, kterým samozřejmě srdečně děkuju, ale, ale, tím vlastně jako tím už teda bylo jasný, že to jako musím dodělat. No to je pak závazek, pochopil, že jo? to není tak jednoduchý. No, velmi brzy jsem pochopil, že, uh, že, už to jako nestihnu v tom říjnu, pak už to bylo takový jako, no tak ty vole, už jsem pozdě, tak to je trošku jedno. A pak, fakt se, pro mě se z toho stala taková jako koule u nohy, kdy nedávno jsem to někdy říkal, zpětně, kdybych jako to mohl absolvovat znova, tak odjedu na tři neděle někam, tam ji prostě vysedím a, a, máme to asi ne v ten původní Jak ten jsi vlastně měl, psal? Tak... Kdy jako, ty byla to první písmenko a kdy to poslední? A, ale já, jsem, já jsem vlastně měl poměrně dost toho, ten, ten příběh, myslím, že tam taky zmiňuju, že když, když vlastně mě jako v podstatě vyhodili z aplikací, což bylo takový moje dost jako miminko, tak, uh, tak jsem měl jako, já jsem se to ještě dozvěděl vlastně někdy před Vánocem a těsně, jo. A jo hele, mimochodem, od nového roku neděláš aplikace. jo, OK. Jej. Tenkrát to byl, i to, byl i to, byl jako, i to byl docela jako významný, významná část jako rodinného rozpočtu, což prostě je věc, na kterou jako hmm. musím myslet. No to je jasný. A tak jsem si řekl, OK, hele. A teď jsem se tak jako vlastně probíhal ten poslední rok, který byl jako úžasný, takže úplně původní název byl rozlítaný rok, takhle to ještě mám na svém OneDriveu jako vlastně tu složku celou dobu. A říkal jsem, tak pojď, se, se píšeš něco to. Tak jsem jako v tom lednu jsem napsal podle mě třeba, nevím, třetinu té knížky, jo. A to byl prostě nějakých 2017, na tom, 18. 2018. Mm -hmm. Takže to bylo takový, uh, když jsem si to chtěl jako sepsat trošku, abych to nezapomněl. A pak teda přišlo Blade Night Show zase, tak jsem se začal věnovat tomu a takhle to bohužel mám trošku, že tak jako malinko těkám a ne vždy ty věci úplně dotahuju. A pak jsem si nějak těsně před tím covidem, což je vlastně vtipným, že ta kampaň jela vlastně na začátku covidu, ale já jsem ji samozřejmě připravoval jako delší dobu předtím, takže od, od žádným covidu jsem neměl nejmenší po, jako pojetí. Takže to vypadalo tak hezky, že si jako uděláš kampaň na knížku, vybereš to a pak budeš mít tu karanténu, kdy teda si ji napíšeš, ale, ale vůbec takhle nefungovalo. Naopak jsem jako musel přemýšlet prostě, co budu dělat vlastně, protože hmm. jako živý moderování, který mě jako částečně živí, tak toho bylo přesně nula, protože prostě ty akce jako nebyly. A, a, musel jsem jako spoustu věcí, spoustu věcí to, no, spoustu věcí upravit a najednou na to jako nebyl takový kystík. Člověk má, musí mít prostě nějaký ten plán B, protože my se ženou máme taneční školu a nám karanténa zavřela školu jako První no. jsme zavírali, poslední jsme otvírali, takže a ještě teďka do teďka se z toho člověk jako moc nespomatoval, protože ta společnost se změnila. Změnila se to, co bylo před covidem na to, co je teď. Jo, Jo? Určitě, a no. i ty živý akce je to, je to asi cítit. Jako jednak je tam ta úleva, že už to zase může být, ale jednak taky lidi se odvykli chodit. Odvykli se jako... Naučili se, když, trošku se uzavřeli do sebe. Ta společnost se do sebe uzavřela malinko. No, tak jako, jako vlastně se zjistil, že v tom, jako, ať už třeba v týlemí mý pracovně, nebo, nebo někdo prostě v obejváku, že se jako tam vlád, vlastně dá jako tak existovat. Bez zesporu jako Netflix a tyhle věci, jako pomůže, který samozřejmě museli mít jako žně do jisté míry. Tak, tak i to nás, no, že vlastně do toho kina se chodí méně to, ale já na, naštěstí ty akce, který jako jsem pak moderoval, tak docela jako tím netrpěli, ale co třeba vím od těch organizátorů, že mnohem víc než dřív si ty lidi jako čekají na poslední chvíli. Jako, budu moc, já budu nemocnej, Oni budou nemocný, bude to vůbec, má cenu, to, jako, že to jako ne, ale Tož... ty jsi taky magnet, že na to, ty jsi, ty jsi sázka ty, jsi, ty už máš jako moderátor. Já si pamatuju, že když já jsem, poprvé jsme se nějak jako konfrontovali, jak bylo na té tváři tvíček, kterou ty jsi moderoval. A Aha. ty jsi byl jediny, koho jsem znal. <laughs> <laughs> já jsem jako otřesnej tady v tomhle ne? takže Víš, tak to je dobrý. už jsem se skamarádil s, s, s klukama z Medmonku a tak, Michal je úžasný a, a, tak, jo. ale jo, já, jsem prostě tady v tomhle letu byl otřesnej, jo. takže uh... Ale ty seš tady tato jako ta osobnost, která to jako umí, umí pozdvehnout uh, tam i zpátky. A bylo celkem jako vidět, že ty jsi naprostý profesionál v tom moderování, v tom, že kolikrát je ta, uh, ten vesmír, ve kterým zrovna seš, není třeba úplně tvoje šále kávy, ale ty to hmm. utáhneš i tak. Vaši jako posle A to tím jich jako pomalinku už uzavíráme dnešní rozhovor, protože už jedeme dost dlouho. Ale chtěl jsem se ještě zeptat na to tvoje moderování. Aha. Co jsi moderoval tak jako nejbizarnějšího? Bez toho aniž bys to třeba nějak úplně jmenoval. Ale... Jo. Hele, uh, dost, no dost, asi bych jako bizární, asi bych úplně sem jako nedělal. Ale třeba když jsem dělal pro, uh, to byla to už Moneta, Money bank, tak jsem dělal nějakou jako tiskovku v jejich aplikacích a to bylo zase úplně jiné to, to bylo zajímavý, jak to byl úplně jiný, velmi precizně připravený kluci z banky, prostě jako našlapaný. Uh, tak to bylo jako, to bylo odlišné, pak jsem, když jsme dělali něco, když jsme dělali ty aplikace s Ivo Freelinkovou, tak jsme dělali něco pro L'Oréal, což teda jsem u sebe jako nečekal, že někdy budu dělat, teda, protože na nějaké pleťové typy a tyhle věci, tak to, tak na to nejsem jako rozhodně expert, tak to bylo vtipný a... No ale, ale zase býza... krásnej seš. Jo, Nejenom takhle přes ale i na, na, jako napřímo na uh, sebe. sebe byli, musím říct, že Mikuláš je krásný člověk a klidně může se svou pokožkou dělat jakoukoliv moderaci uh, dermatologických firm. Děkuji, dě, děkuji, děkuji. A pak, co, co, co bylo docela dobrý a to bylo paradoxně, to byl nějaký velký distributor, a nebyla to Alza, takže jako úplně na toho nechci šťourat, ale tam byl výborný moment, kdy tam byl. Uh, Emanuel Riddy, což je ten uh, italský kuchař televizní, jestli ho znáš. Já znám jenom ty, co dělají kutulucní daně. Jo, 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 tak tenhle je lepší, jako kuchař výrazně. A nevím, u čeho jsme byli, jestli to byly kendy nebo nějaká značka takováhle. A bylo to takový, že vlastně člověk neměl moc času, furt tak jako těkal uh, po uh, tom celém tržišti nebo po tom veletrhu. A nebylo moc čas na přípravu, takže prostě my jsme vždycky přišli k někomu, tam jsme, tam jsme dělali nějaký pokec o tom, co tam jako dělají. To šlo do toho jako velkého rozhlasu, takže to všichni slyšeli. A takhle jsme to jako obcházeli a bylo to takhle jako, bylo to trošku hor, jako horstovsko jo, jako takový, takový, ten trošku telemarketing, hele. A já jsem přišel k tomu, já byl, tak Emanuele, prosím tě, no tak vidím, že tady děláš tě, těstoviny, tak jak, jak se ti to dělá na pánových kendy? A Emanuel trošku zamrzl. No čověče, Kendy, pán ve nedělá, ale můžu ti ukázat jejich novou troubu. <laughs> tak já, aha, tak to jsem trouba. Dobře, tak nám ukážu <laughs> <laughs> A zahrál to mistrovsky, jako jo, prostě rozumíš, ale pomohl to. <laughs> jako mít dobrýho, dobrýho partnera tady v tomhle tom je jakože zásadní, jako nejhorší, když je v tom jako někdo nechá jako vykoupat, ne? No, to je drsný, to je drsný, ale to se mi naštěstí nestává. Já vlastně, myslím, ale fakt musím zaklepat, že myslím, že s lidma vycházím dobře a, a i na samozřejmě televizní partnery jsem měl velké štěstí, ať už to byla třeba jako Iva zmíněná, samozřejmě Bětka, s, s kterou jsme to udělali spoustu a třeba ještě něco uděláme, uvidíme, třeba. No jasně, ty a Bětka, to je nerozlučné televizní duo. To je, to je zase na otevření další hodinové debaty. Já myslím, že to uděláme tak, že se domluvíme, že třeba ještě někdy něco spolu takhle, tak jako, aby jsme to mohli říkat, protože ty už se musíš starat samozřejmě o holčičku, musíš zkontrolovat, jestli náhodou, jestli náhodou už teda. Když ty už doufám spějí teda. Jestli ne, tak to bude sekec zmazet. <laughs> ale... <laughs> Zítra žádný pekseso. Ale to byl trest pro tebe spíš, ale... No já, já je musím ukecávat občas, no. Je, jako sám pak jako přemýšlíš, no, jestli, jestli to do nich netlačíš moc, jestli vlastně jim z tohoto hraní, jako jestli jim to nevotrávíš, protože to je to poslední, co bys chtěl, ale, ale, zatím, zatím držej, jsou zlatý holky. No. To věřím, to věřím. Mikuláši, Děkuji ti, že jsi tady byl, že jsi nám představil svou knihu, ve které píšeš o tom, co tady teďka mluvíš, ale daleko květnatěji, daleko víc, doporučuji všem, aby, se, aby si ji přečetli. Já se teda dostal od tebe digitální, abych se na to mohl kouknout. Koukl jsem se na pár stránek a moc se mi líbí ten sloh, to jsem ti chtěl ještě tak jako uh, pochválit. To já Super, jsem, jsem si chtěl přečíst, protože jsi mi poslal včera večer, tak, se, tak jsem si chtěl přečíst asi pár stran. Uh, a musím říct, že tam je cíky taková ta, taková ta skore uh, dikce a skore uh, přirovnání a je to strašně osvěžující. A hrozně se mi líbí, uh, že člověk může yeah. číst to jako delší dobu, že to není ta recenze, kde vidíš, že je na konci stránky konec, ale že to prostě jede dál a dál a dál. Sám bych tu knížku jako doporučil každému z vás, kdo chcete koupit dárek někomu uh, a zažil tady tuhle tu dobu, anebo koho tohle to zajímá, odkaz máte, odkaz máte, když si dáte výkříční host, stojí to za to. Já ji budu mít tady podepsanou. A, ale... <laughs> uh, pane spisovateli, pane spisovateli, uh, děkuji, že jsi tady s náma byl. Uh, turnaj, turnaj v Quakeovi samozřejmě přijímám. Uh, budu mít v životopisu na, na vypráskal mě tukan s modrákem. Aj, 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 Zkusíme, no. Já ale budu, jako budu rád. Já děkuji strašně moc za pozvání a, a zdravím čet. Hrozně, hrozně milý dotazy a to. My to takový tady máme takže chudá... Netvičovské takové. No já by to tady máme jako My to tady máme takové, jako, že jsme tady jako tak jako u sebe doma, tak si tak, tady jako vykládáme přes ten náš stůl a máme tady tuhle tu speciální formát. Hezké, hezké. Mikoláši, Děkuji ti ještě jednou moc, byla to velká čest tady mít tady takovouhle velikou osobnost, která byla u psaní historie počítačových her, u psaní historie skore a časopisů jako takových, konec konců i u toho levelu. Ano, jsem tak, ta, i, ta, i, ta, konkurence prostě je formovaná, formovaná tím, co, co jak je. Ta řevnivost k tomu patřila. Představ si, že by to nebylo, že by to byl jenom jeden pes na tom smetišti. To bylo strašně smutný. To by ty, to to by ty perly nevznikaly. To by, to by, ty perly hmm. nevznikaly. Takže děkuji ti ještě jednou moc. Přátelé, pan spisovatel Mikoláš Tuček byl dnešním hostem je vašou. <laughs> Díky moc, mějte se všichni krásně. A Ahoj Mikoláši, A je to. A je to. A už je, už je v čudu. Už jsme tady zůstali jenom sami. A samozřejmě po pokud vás, pokud vás zajímalo to, co jako nám tady Mikuláš říkal, chtěli byste ještě víc, jo? pokud ještě máte hlad tady po této krmi, ta knížka je skvělá. Děcka, já vím, že to zní tak jako, že Mikuláš přijde, abych mu spromoval knížku, ne. Ta knížka je fakt dobrá. Mějte se krásně, uvidíme se příště a zatím ahoj a děkuji, že jste tady s náma byli.